Ahoj, vítám vás u nového podcastu. Klasicky vás zdraví Úder na dvojce Vilko a Práža. Ahoj. Ahoj. A dneska pojedeme o Arsenalu. Takže zdravíme tady zástupce Gunners Járu. Ahoj. Čau, čau. No a Vilka nám může říct, o čem se dneska budeme bavit, o čem si budeme povídat, co zjistíme a co vám řekneme. V úvode iba nakrátko si vlastne povieme o pôžičke Arsenalu, bude tam taká zaujímavosť. Ďalej sa pozrieme vlastne na tabuľku Premier League, ako sa Arsenalu darí, respektíve nedarí, na Artetu, na jeho posily, na tie letné posily samozrejme, možno sa pozrieme aj na tie možné januárove, to samozrejme zhodnotíme. No a ďalej tu máme potom už výkony hráčov na ihrisku, stopérov, Saku, odchod Ezila, to je bude tiež asi nosná téma možno celého podcastu. Ďalej, výkony Emila Smith-Rowea, Nicolas Pepe, Willian, Aubameyang, Lacazette. Potom vlastne prejdeme si po ihrisku klasicky, dá sa povedať, že post po poste skoro, respektíve tam, kde je nejaký problém, respektíve niečo, o čom vieme pokecať. Začneme teda takou možno fakt zaujímavosťou iba, že vlastne Arsenal si v decembri vzal pôžičku od Bank of England, čiže od nejakej anglickej, asi je to nejaká táto štátna banka alebo aká, v rámci programu COVID Corporate Financing Facility, čiže to je vlastne nejaký program na podporu veľkých firiem, tých najväčších firiem, pretože Arsenal je obrovská firma. No a taká zaujímavosť, že vzali si vlastne peniaze nejakých 120 miliónov libier, a čo je možno zaujímavosť, tak celkový úrok pri tejto pôžičke, keďže je to štátna pôžička, je len 0,5%, respektíve odhaduje sa, že úrok iba 0,5%, pretože podobnú pôžičku si zobral vlastne aj ten Tottenham v lete a oni majú úrok 0,5%, čiže očakáva sa, že Arsenal bude mať podobný úrok. Je to fakt nejaká štátna pomoc tým najväčším firmám. Ale taká zaujímavosť, Southampton si v lete zobral tiež pôžičku a na 80 miliónov libier a oni majú úrok 9%. To je obrovský veľký. To je strašne veľký rozdiel. Mimochodom, možno si niekto povie, že prečo vlastne Southampton si zobral pôžičku od nejakej tej komerčnej spoločnosti, alebo ako to povedať, od normálnej banky, alebo nejakého investora. Tak problém bol ten, že vlastne Southampton si nemohol vziať v rámci tohto programu tej podpory tie peniaze, pretože tam sú nejaké podmienky, že musíš mať taký obrat a taký obrat, toľko zamestnancov. Sú tam podmienky, ktoré už nechcem teraz rozoberať, trochu som si to čítal, ale proste Southampton nemal právo, myslím, že konkrétne na tento program, ktorý si zobral Arsenal alebo Tottenham. Čiže taká len taká zaujímavosť, čo týka inak financií Arsenalu, tak stále proste Arsenal nemá nejaké finančné problémy. Pôžičku si vzali, samozrejme nemôžete očakávať, že Arsenal týchto 120 miliónov investuje na nákupy. Sú to peniaze proste na chod klubu, na výplaty, na možno dofinancovanie nákupov, na udržanie zamestnanosti a tak ďalej, ktoré respektíve vykrývajú sa straty, ktoré Arsenal vlastne nadobudol v rámci korona pandémie, ale inak ich financie sú zdravé, čiže respektíve zdravé, akože nebankrotujú ani nemajú podobné problémy ako napríklad Inter Miláno. Čiže len taký úvod, že fakt vzala sa tá pôžička, 120 miliónov, proste dlhy tam, respektíve dlhy tam sú, proste straty tam sú, ako každý ten klub v Premier League, ale vieme, že proste tieto týmy v Anglicku to zatiaľ zvládajú celkom dobre. Vieme, že proste Arsenal v lete prepustil 55 zamestnancov, potom vzali Williana a platili ešte Ezila, urobte si na to názor sami, či je to až také zlé s nimi, čo sa týka financií. Čiže toľko úvod, osobne týmto akože môžeme rovno asi povedať, že januárové nákupy nečakajte, respektíve ak áno, tak nejaké fakt iba drobné a nemyslím si, že Arsenal bude nejako nakupovať. Čiže tak len opäť krátky prelet financiami. Arsenal nekrachuje, vzali si pôžičku, pretože korona kríza. Mimochodom úrok 0,5%, to je proste krása. Splatnosť je mimochodom do kvietna, neboli mája. No ale poďme už samozrejme na ten celkový, na ten Arsenal. Do máje letošního roku? Kvietna, áno, 2021. Aha, to je hodne krátkodobá púčka. Mhm. OK. No a poďme samozrejme na ten Arsenal, tak vieme, že proste jeden čas Arsenal reálne, ako sa hovorí, bojoval o záchranu, boli 15, boli blízko k zostupu, špekulovalo sa vlastne o odvolaní Artetu, podľa mňa k tomu bolo veľmi blízko. Zrazu prišli zlepšené výkony, Arsenal išiel hore a ak sa pozrieme na tabuľku vlastne k dnešnému dňu, nahrávame to 21.1.2021 o 21.12, veľmi pekný čas, tak
Arsenal je aktuálne na 10. mieste, má 27 bodov, s tým, že Chelsea, ktorá bola ešte v novembri alebo v oktobri pasovaná ako k lídrom, respektíve my sa reálne bavili o tom, že môže atakovať titul, má už iba 2 body náskok. Čiže aj ten najhorší Arsenal dokázal dobehnúť tú vynikajúcu Chelsea, dá sa povedať, z prvej polovice sezóny, asi nejako takto. Luky, začnem teda prvou otázkou na teba. Prekvapilo ťa, že Arsenal dal čas Artetovi, aj keď boli proste 15. v lige, prehrávali zápas od zápasu, nebolo tam vidieť žiadny herné zlepšenie, ale videli sme, dali mu nejaký čas, zrazu prišla akože výrazné zlepšenie, z posledných 5 zápasov majú 4 výhry, 1 remíza, sú 10. a reálne sú od 5. miesta 6 bodov, čo samozrejme v tejto situácii nie je nič, dá sa povedať. Áno, to teda má aktuálne o zápas dobrú, ale proste 6 bodov pri tejto situácii, pri tejto koronakríze nie je asi až tak veľa. Čiže prekvapilo, že mu dali priestor a či urobili dobre vôbec. Tak asi ako tak půl na půl, jako částečný překvapení to asi je, protože fakt ty jednu chvíli hodně prohrávali, byli blízko přestupu a tak dále. Na druhou stranu, mně se ty kroky Artety prostě líbily, přestože, nebo neříkám, že letos, ale z nějakého dlouhodobého horizontu, tak mi to dávalo smysl. Což je vlastně asi odpověď, nevím, jaká byla ta druhá otázka, ale jestli já s tím souhlasím, nebo něco takového tam bylo. Či to prekvapilo a či prostě jakože souhlasí s tím, jo, že Arteta ostal, jo, jo, a podobně. Hele, já jsem určitě pro, za mě jako ten kádr Arsenalu není jako úplně špatný. Na druhou stranu to úplně není kádr, za kterým jdeš vyhrát titul. A za mě to není ani kádr jako na top 4. Ale 15. místo bylo asi velký průser. Určitě, určitě, to 100% jako. Ale za mě to, že ho podrželi, tak teďka z toho prostě těží a Arteta je za mě trenér, který jako má vizi, takže to je asi ten jako důvod, proč já osobně bych ho taky jako nevyhodil, protože vyhodil bys ho a co bys dělal? Víš, co bys jako dělal? Já jsem osobně byl popravdě už blízko toho, že by som ho vyhodil, protože keď jsme spolu vlastně aj s Jarom sledovali futbal, alebo já jsem pozeral Arsenal len tak vo svojom tomto volnom čase, že bez streamu, tak prostě já jsem se snažil najít nějaký systém, ale okrem toho, že hráči centrovali, som fakt nič nenašiel, že bolo to pomalé, bez myšlienky, bez kreativity, za to viniem práve toho Artetu, proste nehnevajky sa na mňa, ja neverím, že tak chcel hrať, ale proste fakt my sme nevideli nejaký náznak zmeny, teraz to deje, videli mi náznak, proste prešlo sa na 4 obrancov, zrazu sa mohol vyťahnuť Emil Smith-Rowe, ale všetko to mu nejako dlho trvalo. Proste stále sme sa vracali k tomu Viljanovi a podobným veciam. Neviem, niekedy mi je fakt veľkou záhadou, prečo sa manažéri niektorých tímov tak boja urobiť zmenu a že príde až tak neskoro. Arteta ju zrobil a zrazu pozrime. OK, Aubameyang nie je vo svojej prime forme, ale Lacazette namožil, Emil Smith-Rowe dostal šancu v 5 zápasoch, predvádza výborné výkony a zrazu Arsenal 5 zápasov, 4 výhry a sme tam. Čiže za to som ho kritizoval a ja som už bol veľmi blízko toho, aby som aj povedal, že proste vyhoďte toho Artetu preč, pretože pod ním to nepôjde. Ale potešil ma tým, že to vlastne zmenil. Ja nikdy nie som zástancom toho, aby proste kluby vyhadzovali tých manažérov. To si zase nemyslím, ale pri Artetovi to už bolo podľa mňa možno až trošku cez čiaru to, čo sa tam dialo na tom ihrisku. Jara, aký máš na to názor ty, že tie výkony boli fakt katastrofálne toho Arsenalu. Zlomil si nad Artetom palicu, alebo si ešte stále veril, že proste dajte mu čas, ešte to možno príde? Ja som souhlasil s tým, že mu dáme proste víc času, pretože, jak som říkal už vlastne na tom streamu, jak hral Arsenal s Evertonem, tak spousta těch hráčů, kteří přišli v létě, tak přišli hlavně po rozhovoru s Artetou. Takže prostě si myslím, že on něco v té hlavě mít musí a vážně o tom fotbale asi přemýšlí nějak jinak a dokáže ty hráče tímhle s tím strhnout. Jo. Ale bohužel od toho začátku sezóny jsme to moc neviděli. Myslím si, že to bylo hodně i tím, že Arteta vsázel na svoje koně, který byl neuchvějným pilíři v základní sestavě. Vystřel právě Willian, dal
Pepe hrál Bejerín a další prostě hráči, nebo například Šaka, prostě hráči, který neměli formu, myslím si, že nemají ani, některý z nich nemají ani, tu potřebnou úroveň na, Arsenal, nebo prostě na tým, který by se měl pohybovat na těch nejvyšších příčkách v anglické lize. Ale myslím si, že Arteta si trošku šáhl do svědomí, překousl, řekl bych, trošku svoje ego a právě začal, dávat šanci i hráčům, který, by dostali šanci třeba předtím pod Ljungbergem nebo ještě předtím pod, Emerym, když třeba Smith Rowe, Saka vlastně, který ho vytáhl taky Emery, jo, a, další a další hráči, jo. Takže já si myslím, že myslím si, že se to zlomilo po tom zápase s Chelsea a od tý, vlastně tam jsem říkal, že je tam vidět aspoň jako maličký zlepšení, od té doby je to lepší a lepší, samozřejmě nemůžeme z toho dělat, že teďka budeme nějaký aspiranti na titul, nebo to, určitě ne s tímhle s tím kádrem, ale, určitě je to lepší než, na začátku sezóny. Luky, veríš ti Artovi v dlhodobom nejakom meradle a ešte sa vrátime k tej tabulke Premier League, tak ak sa pozerám vlastne na obranu Arsenalu, dostali iba 19 gólov, čo je vlastne menej dostal iba City z prvej desiatky a Tottenham, či taká možno zaujímavosť, to aj mňa dokonca prekvapilo, že fakt Arsenal dostal iba, tak málo, gólov. Čiže poď ty a Arteta, aký je na to tvoj názor, že či mu veríš aj v dlhodobom meradle, či ti všetko, čo robí, dáva zmysel, a čo vlastne vravíš na ich výkony, 10. miesto, asi tam Arsenal nechceme vidieť. A keď sa pozrieme na tú tabulku Premier League, tak Southampton, Chelsea, West Ham, Everton, Spurs, Liverpool, Leicester, City, United, má podľa teba súčasný Arsenal na to, aby bol v tabulke ešte vyššie? Tak ako určite mají na to, aby byli výš. Za mňa mají určite lepší kádr než Southampton, West Ham i Everton. To mají okay. Tam jako lepší kádr Arsenal. A jestli mají na to, aby byli, nebo jestli se budou vejš, ta, je jako hodně jako nejasná odpověď, protože my jsme vlastně někdy za polovinou soutěže. Přesně v polovině, dá se povedať. Jo, sorry, v polovině. A no, jako takhle. Já si myslím, že určitě můžou klidně skončit okolo 7. 8. místa v pohodě. Myslím si, že je to jako úplně v pohodě reálný. I to 6. místo by bylo reálný, ale tomu upřímně moc nevěřím. Co se týče Artety, tak já v něho jako určitě důvěru mám. Neříkám, že s Arsenalem vyhraje Ligu mistrů, jak si myslí Willian, ale minimálně si myslím, že má potenciál nebo má schopnosti dostat Arsenal do té Ligy mistrů. Neříkám, že to má být hned, ale věřím, že prostě je tam může nějakým způsobem dostat. Ale je to hrozně, brzo, hrozně, krátce na toto nějakým způsobem jako hodnotit. Zatím tomu úplně zas tak moc nenasvědčuje. Ale u mě hodně hraje roli to, že prostě byl pod Guardiolou. A Guardiola by si za, podle mě nevybral jako asistenta z bývalých hráčů, který by na ní neudělal nějakým způsobem dojem. Takže on 100% o fotbale přemýšlí jako zajímavě. Ale teďka, otázka je, jak to, dokáže jako v dlouhodobém horizontu prostě převíst i na Arsenal. No, já bych mu 100% dal čas. Nemůžu určitě říct, že je Arteta pro mě dlouhodobý trenér Arsenalu a 100% ano. To jako nejsem ready říct. Ale určitě bych mu dal čas a vůbec bych jako neřešil něco, že letos, by měl končit nebo něco takového, ale myslím si, že minimálně tuhle a tu další sezónu by měl dostat a po té další sezóně podle mě budeme moudřejší, protože za mě Arsenal potřebuje, tam prostě ještě udělat přestavbu a bez těch financí to bude extrémně složitý. Takže je potřeba, investovat a je potřeba tomu dát i nějaký čas.
Já len dodám, že investovať treba určite a treba investovať do správnych hráčov a správne ceny. Určite. Možno chvíľočku pochopíte. Čo by možno pre teba bola úspešná sezóna, Luky? Čo by možno pre teba bola sezóna, po ktorej by si možno povedal, že OK, Arteta musí ísť, alebo čo by bolo také, že mu neveríš? Pretože za mňa osobne, ak proste Arteta skončí 15. s týmto mužstvom na tých priečkách, na akých sa reálne pohyboval, tak je to neúspech. No to jednoznačne. Pretože OK, tí hráči proste sú možno nie ešte všetci ideálne vyskladaní, že ten tým ešte nemá jeho akože obraz. Ale proste ak máš v týme takých hráčov ako je Aubameyang, Lacazette, Saka, Partey, Kieran Tierney a tak ďalej, proste nemôže skončiť pod Crystal Palace. No to jednoznačne. To naprosto jednoznačne. Čiže skús nejaké také, že čo bude úspech? Jo. A tým pádom možno, že čo bude taká tá hranica, že čo sa nestane, keď sa nestane, tak pôjde. Chápu. Jako za mňa veľký úspech by bolo 6. místo. Jakože to bych okay, bral velký jako... velký úspech? No za mňa jako jo, nebo jako velký úspech, jako úspech bych to bral. Jakože, dobře, ne asi velký, ale určitě bych to bral jako úspěch, kdyby skončili 6. Protože to... Ok, a spokojnosť? A za mňa pokud budou do 10. místa, tak jako to bude v pohodě. Pokud budou hůř jak 10. Nebo takhle, do 10. místa s tím, že ta hra bude dávat smysl. To je dost podstatný. Musíš tam vždycky vidět nějaký progres. V momentě, kdy Zulacím. Se tam zase bude zpátky centrovat na Aubu, tak to už je špatný, že jo? Ale v momentě, kdy dobrý, kdy budeš mít nevyrovnaný výkony, kdy třeba se některé zápasy nepovedou výsledkově, ale bude to dávat smysl herně a bude tam vidět ten progres, tak v ten moment klidně i kdyby skončili 9., 10., tak bych ho jako určitě nevyhazoval. Ale je potřeba tam hlavně vidět za mě ten progres, protože Arsenal je v úplně jiné situaci než Chelsea, Tottenham, Liverpool, City a United. Jsou prostě v úplně jiné situaci. No to nedá moc srovnávat s ostatníma. Přestože ztrácí na Chelsea jenom 2 body. Ale to nic nemění na tom, že pro Chelsea je to naprostá katastrofa. Zatímco pro Arsenal za mě není to taková katastrofa. A čo bude možno také umiestnenie, že kedy si povie, že ty vole, že to už nie je dobré? Neviem, za mňa pokud budú horší jak 12, tak to už je ako moc, to už je úlet za mňa. K tomu prepojeniu Chelsea Arsenal sa dostaneme? A ešte niečo chceš? Ne, asi ako ne. OK. Jara, ako to vidíš ty? Čo bude pre teba ako fanúška Arsenalu proste úspech? Že povieš si, OK, možno nie je to úplná sláva, ale OK. No tak z hlediska toho, jak se ta sezóna zatím vyvíjí, tak si myslím, že budeme realisti a asi nejvíc, na co máme, je dosáhnout na Evropskou ligu, což je vlastně 5. místo. To by bylo asi takový největší úspěch. Myslím si, že vejš určitě sát nemůžem a už je to 5. místo, je dost takový nereálný. Ale myslím si, že ta top 10 je jako nutnost. Jo, to, že jsme se teďka potáceli, jo, dost hluboko v té tabulce, to je způsobený tím, že Arsenal je dost v té přestavbě, dost věcí se tam teďka děje a než si prostě všechno sedne, tak to trvá, jo, ale myslím si, že ta top 10 je určitě nutnost. Že keď budeš do top 10, tak budeš spoko s prácou Artetu a povieš si OK, poďme do ďalšej sezóny. Tak úplne spokojený asi nebudu, ale nebude to... Jako, ja to beru tak, že dôležité, aby to nebyla zase taková ostuda. Jo, pretože jakmile sme pod tým 10. místem, tak už to je hodně špatný i na poměry Arsenalu posledních 10 let. Jo. Takhle to řeknu. Ja s tým úplne súhlasím. Luky, ale ty si trochu načrtol Chelsea. Samozrejme, nepoďme sa teraz baviť nejakú vyslovenie iba o tomto klube, o tom rivalovi Arsenalu, ale vidíme možno taký iný pohľad na futbal alebo inú situáciu, že proste dovolím si povedať, že ak by Arteta bol v Chelsea a bol v takej situácii, tak vyletí. Arsenal mu dal priestor, možno sa to aj vypláca, pretože zatiaľ hodnotíme posledné zápasy, Arsenal ide nahor, zbiera body. Dôležitá vec. Malo by niečo možno podobné urobiť aj Chelsea?
alebo za teba tieto situácie nemôžeme vôbec akože porovnávať. Viem, nie sme o podcaste o Chelsea, ale ako núka sa tá otázka vzhľadom na to, že Chelsea je veľký konkurent práve Arsenalu. Takhle, pokud by za mě Chelsea jako byla 15, tak to je úplně mimo, že ten jejich kádr je jako jiný. Samozřejmě. Takže to za mě, jako kdyby měly být jako 15 Chelsea, tak tam prostě by musel letět Lampard. Ale v momentální situaci bych Lamparda určitě zatím nevyhazoval. Jakože určitě ne, já jsem 100% ten, jakože kritizujem Lamparda, ano, nesouhlasím se všema jeho krokama, ale za mě ten, když se podíváš prostě na ten kádr, tak je kvalitní, ale prostě ty hráči k sobě nesedí a za mě a nevím, já určitě bych ho jako teďka nevyhazoval. Já upřímně bych dal jako Lampardovi šanci na další zápasy. Dost možná i do konce sezóny, to nevím, to záleží, kde by se pohybovali, ale teďka bych ho určitě nevyhazoval, protože teďka má tu sérii, kdy se mu nedaří. Tam bude teďka důležitý co nejdřív naskočit na tu vítěznou sérii zpátky. Pokud samozřejmě by to probíhalo tak, že pak jednou vyhraju, jednou prohraju a furt se také bude střídat do konce sezony, tak samozřejmě už by pak nějak před koncem sezony jako letěl. Ale nemyslím si, že v momentální situaci by měl jako Lampard odcházet. Tu první sezonu udělal jako kvalitní. Jasný, teďka mu přišlo hodně hráčů. Ten tlak na něj je obrovský. Ty výkony jsou velmi špatný. Ale já nejsem prostě zastáncem toho vyhazovat ty trenéry jako úplně jako za každou cenu, no. Tak já keď se na to spozřím, tak z pohledu neutrálného fanoušika, tak to 15. miesto Arsenalu, kde už som, tak dá sa povedať, skoro až verejne rozprával, že Arteta asi pôjde, že by mal ísť, tak z pohľadu fan, akože pohľadu na tú Chelsea, tak podľa mňa 8. miesto je porovnateľné s tým 15. miestom Arsenalu, keď si vlastne dáme do nejakého toho tie ambície, nákupy, kvalitu kádru a podobne. Mm-hmm. Vieš, že keď si povieš 10. Arsenal v aktuálnej situácii, povieš si OK, že prestavba, bla bla bla, dáva to zmysel. Povej si, nemáš s tým problém. A skončí 10. OK. Ale u 8. Chelsea po tých nákupoch a po tom všetkom je proste extrémny prúser a prirovnal by som to práve k tomu 15. miestu. Čiže tam je to už taký tenký ľad. Určite. Určite ako jo, ono, když ako nemôže Chelsea skončiť osmá, to by bola naprostá ako katastrofa. Oni nemôžu skončiť za týmama ako je West Ham nebo Everton. To by bol za mňa ako totálny propadák ze strany Chelsea, ale akože extrémny. To jako v žádném případě, nebo Southampton, který má stejně bodů a o zápas víc. To jako no way, to prostě nejde. Oh, sorry, o zápas míň a stejně bodů. Takže jako prostě když vyhraju, tak je předskočí a budu mít stejně zápasu. No, to je za mě jako úplně crazy mimo a v tom případě by nevydržel Lampard. Jakoby. Pokud by delší dobu strávil někde tady okolo těch příček, tak nemá šanci vydržet. To jako zase ne. Ale měl by za mě dostat tu šanci. Teďka podle mě bude mít 5-6 zápasů na toto otočit a bude klíčový, jak v dalších 5 zápasech Chelsea bude, jaký bude mít výsledky, ale zároveň i jak bude hrát, jestli tam nastane nějaký progres, hlavně si on udělá změnu. Já prostě, když jsem slyšel, že Lampard v rozhovoru řekl, že nebude měnit systém, ty píče, tak to mi vybouchla hlava. Právě Arteta to změnil a vidíme, že ty výsledky přišly. Dostal šancu Smithra, trošku to změnilo a výsledky přišly. Yes. Je tam potřeba velká sebereflexe. Je tam potřeba velká sebereflexe, no, takže tak. Souhlasím. Podle mě ta situace Chelsea Arsenalu, samozřejmě nemůžeme se bavit o ambicích, nákupoch a tak dále, ale je velmi podobná a jsem vedavý, ako se zachovají jednak manažery, respektive ako se zachová Lampard. Arteta se už nějako zachoval. A ako sa zachová samotné vedenie, pretože aj vedenie Arsenalu sa nejako zachovalo, podržali Artetu, aj keď nemuseli, zmena prišla, prišli výsledky a uvidíme, čo práve tá Chelsea. Čiže to bol len taký trochu taký odskok do modrej časti Londýna, poďme ale samozrejme na posilie, na to, ako sa im darí, respektíve nedarí. Jara, v lete vám vlastne prišiel Thomas Partey za 50, prišiel Gabriel, prišiel Pablo Mari, Runarsson, Suárez a Willian. O niektorých sa vlastne budeme baviť ešte samostatne, ale keby si to zhodnotil nejako komplexne, tak ako si spokojný s výkonmi jednotlivých futbalistov, môžeme začať treba s tým Partejom, ktorý stál 50 miliónov a vlastne bola to asi taká najväčšia posila Gunners. Tak s Tomasem som zatím víc než spokojený. On měl teďka dost smůlu na ty zranění, protože vlastně dvakrát, když přišel, tak něco tam dolečovalo, myslím si, že lejtko nebo něco takového. A vlastně potom se brzy potom se zranil.
Potom vlastně nastoupil proti Tottenhamu, kde ho Arteta prostě procpal do sestavy, protože ho tam prostě chtěl ho tam mít, a samozřejmě tím, že neměl natrénováno a byl krátce vlastně po té rekonvalescenci, tak se mu to zranění vrátilo. Až teprve teďka vlastně se vrací do té sestavy, kdy vlastně teďka nastoupil, tuším, na konec zápasu s Crystal Palace a odehrál teďka 60 minut proti Newcastlu v lize. Ale vždycky, když hraje, tak nejenom ta záloha, ale celý ten tým hraje líp. On si dokáže skvěle řídit Granita Xhaku, a musím paradoxně říct, že vedle něj vypadá i Granit Xhaka jako fotbalista, jo, což je s podivem. No, když jestli se můžu vyjádřit dál třeba k tomu Gabrielovi, tak vlastně přišel za nějakých 25-22 milionů, což je na poměr cena výkon úplně neskutečný, jo. Protože to, co vlastně on předvádí a to, jakým způsobem on hraje, jak prostě co předvádí i v kabině. Jo, tak na vlastně na 22-letýho kluka je to úplně úžasný. Přišel vlastně, já nevím, jestli byl 2 nebo 3 roky v té Francii, a přišel k nám a okamžitě se stal nejlepším stoperem a stabilním základním kamenem základní sestavy. Takže na něj určitě nemůžu říct ani jedno křivé slovo. Potom vlastně tam je ten Runarsson, který přišel ze Francie, duším, z Dijonu. Yes. Jo, no tak z Dijonu přišel, měl to být vlastně jakoby náhrada za Emiliana Martineze, který odešel do Aston Villa. No, bohužel to asi nedopadne, protože jak třeba v tom zápase s Manchesterem City, kdy udělal 2 nebo 3 minuly, tak i na tréninku není úplně nejistější, a už teďka by měl odejít na hostování, a přišel vlastně Arteta si vytáhl z akademie mladičkého golmana, tuším 17-letého, takže on by měl být něco mezi dvojkou, trojkou. Takže s tím Runarssonem už asi moc nepočítá. A vlastně poslední je Willian. Willian je naprostý, ani nemůžu říct zklamání, protože já jsem od něj nečekal nic. Nečekal jsem od něj nic. No. Předvádí přesně to, co jsem si myslel. Takže asi takhle. Ještě je tam Cedric, ne? Nevím, jestli jsi o něm mluvil. Jo, Tak Cedric už hosťoval. na něj jsem zapomněl, protože on tam už byl vlastně půl roku. Přišel zadarmo z toho Southamptonu. No tak zatím za tu dobu, co je v Arsenalu, tak odehrál jeden dobrý zápas. No. A to je Jako já jsem ho ten. chtěl zmínit, no, protože jako to byl jako jeden z těch, co jsem vůbec nepochopil, ale No, to já se k tomu pak ještě dostanu, že to je prostě jeden z hráčů, který brání prostě k dalším progresu mladíčků, kterých máme spoustu, jsou mnohdy daleko daleko lepší a daleko talentovanější než hráči, kteří prostě nastupují. A prostě nám v Evropské lize hrajou hráči právě typu Cedrica Suáreše, který prostě, já nevím, no, já jsem ho neviděl nikdy v tom Southamptonu hrát, takže nevím, jak hrál tam, ale On jako za mě nikdy nebyl nějak extrémně kvalitní.
Jakože já třeba s ním mám jako velký problémy se Cedricem. On hrál dobře jako naposledy snad v roce 2016. Já to zase z portugalský repre, takže víš, že to jsou ty kluci, který jako vysleduju, ale já jsem jako absolutně nechápal, co má dělat v Arsenalu, protože on ani v tom Southamptonu nehrál vůbec. Na konci potom. A šel vlastně hostovat do Arsenalu, za půl roku tam neukázal vůbec nic, maximálně to, že na to nemá. A potom, co tam jako nic nepředved, maximálně potvrdil, jako, že je fakt špatný a že zaslouženě hrál v Southamptonu, tak dostal smlouvu od Arsenalu. A já úplně, že what the fuck? Tak tam bylo ještě, hlavně vtipný to, že on přišel, jestli se nepletu, nastoupil do prvního zápasu, dal gól, pak se zranil a byl celý ten půl rok zraněný. A Arsenal mu dal, mu prostě nabídl smlouvu. Na 4 roky. Na 4 roky. To je jako... To bude, to bude prostě další hráč, který tam bude zabírat místo, pobírat plat a absolutně... nesmyslný podpis hráče. Jo. Já nevím, jako, jaký úplně názor máš na toho Pavla Mariho, ale za mě to je jako taky dost podobný případ. Protože on vlastně přišel na hostování půl roku nebo rok, teďka si nejsem jistý, jak dlouho tam hostoval. Ale každopádně, co je podstatný, tak na tom hostování absolutně nepřesvědčil. Většinou toho byl zraněný. Když hrál, tak to jako nebyla úplně tragédie, ale na druhou stranu ani nic speciálního. A zase po sezóně jako dostal smlouvu. Nebo koupili ho za 4 miliony, teda, což je jako nic, tu cenu neřeším, ale spíš mi jde o to, že taky jako dostal smlouvu. A on dostal smlouvu na, já se podívám, taky na 4 roky. A jemu je teda aspoň 27, nejmu 29, tak jak Cedricovi, ale nevím, jako jestli, víš, přesvědčil ti něčím Pablo Mari jako minulý rok, že by měl vlastně dostat tu smlouvu? No, minulý rok odehrál, já nechci kecat, ale jestli 3 zápasy, tak to bude moc, jo. Protože on se zranil vlastně v tom zápase s Manchesterem City a od té doby prostě už nehrál, že jo. Přišel, jo, dva zápasy odehrál minulý rok. No, takže to je prostě úplně nic, ale co hrál, tak ten minulý rok se mi moc líbil. Letos už se mi nelíbí tolik. Myslím si, že to je, může to být i tím, že není tolik vyhraný, ale jako pakliže máme mít nějakou šířku kádru, tak on jako stoper číslo 3, 4, spíš 4 může být. Okay. Může být. Určitě bych ho bral před Holdinga. Jo, ale zase z hlediska toho, že třeba Arsenal teďka přivedl na začátku přestupového období mladýho stopera z Hertha Berlin, jmenuje se Omar Rekik. Jo. A vlastně on trénuje, okamžitě začal trénovat s prvním týmem. A nevím úplně, co s ním zamýšlej, co s ním právě Arteta zamýšlí, protože on ho vlastně hnedka přidal k tomu prvnímu týmu, takže nevím moc jako jak to tam on má vymyšlený, protože vlastně, že on na konci sezóny, jestli se nepletu, tak končí smlouva Luizovi. Yeah. No a jako asi že stoper číslo 1 byl teda Gabriel a stoper číslo 2 pro Artetu si myslím, že je Holding. A potom tam je Mari Mustafi a ještě ten mladík, teda co si říkal, že přišel z Arty. No, Chambers, Saliba. Potom tam je Mustafi, který mu končí smlouva, takže ten půjde pryč. Chambers by měl taky odejít. S ním se nepočítá. A pak je tam ještě Saliba, který vlastně teďka je na půlročním hostování. A ještě teďka ten Omar Rekik. No. Ja keď sa povie, že v Arsenále by mal niekto odísť, tak som taký stále na váškach, pretože to išli do sezóny s Gabrielom, Salibom, Chambersom, Mustafim, Davidom Luizom,
Sokratisom OK nebol na súpiske, ale ešte aj s ním, s Pablom Marim a ešte som na niekoho zabudol, teoreticky s Tyrnym a Kolašinačom. Zistí, že tam šli dokopy možno s 9 menami, ktoré sú schopní zahrať na stoperovi. Akože prečo štyroch nepustili, nepochopíš nikdy, ale ja by som si úplne nebol taký istý tými odchodmi, čo sa týka tých stoperov, zvlášť ak sa bavíme o Arsenale. Čiže asi toľko, no. A inak čo týka toho Salibu, tak vieme, že vlastne on odišiel na hostovanie do Nice. Špekulovalo sa, prečo vlastne nehraje, prečo hraje. Stal 30 miliónov za Arsenal Ačko. Neodohral ani jeden zápas. Hovorilo sa, že je to obrovský talent, neviem aký. Prišiel hostovať do Nice a už tam odohral 270 minút. Hneď prvý zápas plná minutáž, druhý zápas plná minutáž, tretí zápas plná minutáž. Luky, čo ty a kauza Saliba? Absolutne nepochopiteľné. Absolutně nepochopitelný. V situaci Arsenálu absolutně nepochopitelný. Jakože buď ho prostě nechceš a nevemeš ho, a nebo mu dáš ten prostor, ale 30 milionů dát za hráče a potom upřednostňovat Mustafiho s holdingem, jako ať se na mě nikdo nezlobí, ale prostě i kdyby hrál hůř než Mustafi, což je totální sci-fi, tak za mě by on měl být vždycky jako to číslo, nebo měl by být jednoznačně jako před ním. Já když jsem viděl na soupisce Mustafiho, že Saliba jako nebyl, anebo byl možná nějaký zápas oba na lavičce, tam se řešilo, jestli bude střídat stoper a šel se rozsvíčovat Mustafi, tak já jsem se jenom chytal za hlavu a já, že ty pičo, to je, co je to za svět. Jakože za mě osobně, i kdyby ten Saliba hrál hůř, tak by měl dostávat prostě ten prostor, když ho koupili za tolik peněz a dali do něj takovou důvěru, že do něj prostě investovali takovou raketu. On stal reálně více Gabriel prostě. A to Gabriel si bavíme, že je prostě jednoznačně číslo jedna. A nevím, já osobně bych se právě vůbec nebál ho zkusit vedle Gabriela, protože na mě žádný stoper Arsenalu kromě Gabriela neudělal dojem. A jako Gabriel za mě hraje jako dobře. Není to úplně top star, ale hraje dobře. A já osobně bych ho jednoznačně zkusil vedle Gabriela. Nevím, co musel dělat na tréninku, aby vůbec žádnou nedostal příležitost. Ale že vůbec nic. Příležitost dostal i Ezil, ty vole. Tak co jako musel dělat ten Saliba na tréninku, že ho tam za žádnou cenu Arteta nechtěl dát, tomu, to nevím. Jako jeho největší mínus je, že se jmenuje William, no. To je jako možná nějaký jediný. Jinak ten Saliba asi nebyl ani na lavičke, Luky, jako tak pozerám. Okay. Čiže to jsme se asi len nějako dohadovali, že proč tam je Mustafi a je tam právě on odehrál, ten Saliba. On odehrál jeden přátelák jenom. Jara, čo ty a ten Saliba? 30 milionů na tribúně, posedává si. Tak určitě, já určitě souhlasím s tím, že je absolutní nonsens přeceňovat, prostě na sílu tam předspávat borce jako je Mustafi a další. Na úkor prostě mladých hráčů, kteří jsou extrémně perspektivní. A já jsem si o tom Salibovi dozjišťoval, koukal jsem se i na ty nějaké jeho zápasy a na rozbor jeho hry. Tak ten hype šel hodně z toho, že on vlastně už v 18 letech hrál, byl stabilním kamenem, že ho Saint Etienne, a on je velice šikovný na míči a má dost vysoký sebevědomí, protože ví, že s tím míčem to umí a nebojí se ten míč mít u nohy dlouho a hrát si s ním, i když je vlastně tým pod velkým tlakem. Ovšem tohle to je jedna z vlastností, kterou si myslím, že mu Arteta měl a má vlastně dost za zlý a proto ho poslal na další hostování, protože on sice je velice inteligentní, skvěle čte hru, ale tím vlastně, jak si věří, že prostě s tím míčem to umí, tak ten míč drží dlouho a někdy až zbytečně moc dlouho a pak prostě zbytečně ztrácí. Jo.
To je jedno velký mínus. A druhý velký mínus je, on sice je rychlej, chodí, vyváží dost často balón, má skvělou nahrávku, skvělou dlouhou nahrávku, ale dost často je nekoncentrovaný a nechává se útočníkama prostě zlákat tím, že prostě oni si to čupnou, že jo, se záložníkem, on se vytáhne, tím vytvoří prostor, že jo, a tam prostě jde rychlej balón a hnedka je z toho útok a může za to on, protože jim tu ten prostor udělá, jo. Takže já si myslím, že v tomhle tom je dost jako defenzivně neukázněný. A myslím si, že asi proto ho poslal na to hostování, aby si nějaký tyhle ty návyky ještě trošku jako víc zažil, jo, protože, jak říkám, on je na míči je skvělej, ta rozehrávka ze zadu vlastně takhle tohle to prostě Arsenal dělá, Arteta to preferuje, takže on by byl, on ne by byl, on prostě je pro Arsenal skvělej hráč, jo. Důležitý je, aby si ho nepouštěli prostě na hostování, ale aby si ho vychovali v tom klubu. Jo. Jsou tam teďka hráči, starší hráči, zkušení hráči, kteří mu můžou dát prostě ty svoje zkušenosti a ukázat mu prostě co a jak. To samý ten Gabriel. Jo. On je to lídr, jak v kabině, tak na tom hřišti. Tak prostě ať mu Arteta dá šanci a i kdyby prostě se něco posralo, tak se, co se to. Já si myslím, že Evropu letos stejně v té lize neurveme, tak prostě ať hraje, ať si to poskouší. Jako co jiného nám aktuálně zbývá. Jako někdy ty zkušenosti prostě nabrat musí a já si nemyslím, že tím, že bude hrát prostě se vším respektem francouzskou ligu, takže prostě se nějakým způsobem zvedne. Jediný dôvod môže byť možno nejaká psychika, že mu niečo nesadlo v Anglicku, to sú samozrejme veci, do ktorých nevidíme, že preto odišiel, to je samozrejme jedna strana mince, ktorá tam môže byť. No, já se omlouvám, že skáču řeči, ale to jsem ještě zapomněl říct. Ona mu totiž krátce po tom, co přestoupil do Arsenalu, tak mu umřela maminka. To sú samozrejme veci, ktoré A môžu zohrať nejakú úlohu. Na druhú stranu stále tam proste je to, že fakt on nebol ani raz na lavičke, ani raz nehral. Ako náhle prišiel Donis, 3 zápasy v základe, hneď bez nejakých okolkov, proste hneď naskočil do základu. A mne v tomto Arteta, keď to mám k niečomu prirovnať, s tým, čo vystraja v obrane, pripomína extrémnym spôsobom to, čo vystraja Zidane v Reále Madrid, ale celkovo. Pretože Arteta dal šancu Smithovi Rowovi, dal šancu Martinellimu, proste Nketiaha vytiahol, proste ktorý nehrával dobre ani v Líci, im šancu dal a v obrane to stále zabíja futbalistami, ktorí sa absolútne nedokážu, a nie že nedokážu, oni sa už ani neposunú, ani nemajú potenciál, ani kvalitu na to, aby hrávali za Arsenal. Čiže v tomto smere, prečo tam nedať ešte aj toho Salibu? Neviem, Luky, aký máš na to názor ty, ale to, čo sa vystraja v obrane Arsenalu, je pre mňa katastrofa. Samozrejme, chválim to, čo je vyššie. Pretože Saka a tak ďalej, to je krása. Jo. Ale prečo kur tam nedal toho Salibu, ktorý má 19 rokov, hrával pravidelne francúzsku Ligue 1, za mňa nepochopiteľné. A ja nedokážem si to nejako vysvetliť ani nič, proste nerozumiem vážne. Jo, souhlasím s tím a my se hlavně nebavíme o klukovi, který jako nikdy nehrál vlastně fotbal, nebo Mužmi. ne fotbal, ale Jo. profesionální fotbal za muže. To není kluk, co přišel z akademie, on 2 roky hrál francouzskou ligu, dobře, francouzská liga není Premier League, ale francouzská liga je mnohem víc než liga rezerv. A proč Smith Rowe, který hrál maximálně za rezervu Arsenálu, najednou může být jeden z nejlepších hráčů Arsenálu? A nebo jak Jára tam jmenoval ty věci, které jako, že pro něj, nebo Saliba v nich úplně nevyniká. A to je naprosto přirozený popis mladého obránce. A Arsenal je, taky to dobře říkal Jára, že on je prostě v situaci, kdy, ale kdy jindy chceš zkoušet, než teď.
Stejně nikdo od Arsenalu nic nečeká. Jako nikdo nic. Reálně, kdo má nějaké očekávání od Arsenalu? Nikdo žádný. Jakože pokud skončí v top 10, tak je to prostě v pohodě. A nikdo to moc zrotit nebude. A právě kdyby aspoň hráli tyhle hráči, nebo tenhle hráč Saliba, tak by to bylo mnohem... Podle mě i těm fanouškům by se na to líp dívalo. A méně by to kritizovali, protože by si řekli, OK, stavíme na něčem. Ale na čem stavíš, když tam dáváš holdinga, který vypadá... No, a Luise. Jednomu je přes 30, druhýmu je sice pod 30, ale vypadá na 40. Jo. Takže víš, jakože... Nevím, za mě, když... A nebo když už teda všechny tyhle věci, že ztrácí míče, že hodně pracuje s míčem, no tak... Proč ho teda... kupovali, když tam jasně, že má tolik chyb, samozřejmě, ale s těma chybama jsi kupoval, protože počítáš, že nějakým způsobem do budoucna vyroste. Ale reálně teďka dali 30 mega za hráče a 2 roky jsme ho neviděli hrát ani jeden zápas za Arsenal. 2 roky, protože první rok hostoval a druhý rok je teďka. Půl roku nehrál a druhý půl rok hostuje. Takže vyhodili vlastně úplně 30 mega za fotbalistu, který ani nevíme, co s ním bude, ale 2 roky už prostě nehrál. A když to máš tady Gabriela, který stál 26 a je to lídr obrany. Neříkám, že prostě měli koupit druhého Gabriela, ale vlil, nevím, jak se teďka jmenuje ten týpek, co hrál s Gabrielem uprostřed obrany, ale ten by stál o něco míň podle mě než Gabriel. Mohli vzít jeho a mohli vzít stabilnou stoperskou dvojici, která hrála spolu ve Francii, vzali by do Arsenalu a hotovo. A máš stabilní stoperskou dvojici za velice podobnou cenu, s tím já nechci kritizovat, že na to Saliba nemá nebo něco podobného. Za mě jenom nedostal šanci. Nedostal šanci, za mě ten potenciál tam podle mě určitě bude, když hrál prostě skoro od 17 v Sanetě, to je prostě crazy, to není normální. Stoper ti nehraje v takhle mladém věku, skoro nikdy. To je skoro jako nepředstavitelný v takhle mladém věku, aby hrál stoper. Takže ten potenciál tam musí být obrovský. Ale když už teda Arsenal mu nechce dávat ty šance, tak za mě jako bylo nesmyslný to investovat. A tohle už je taky věc, co už ten první rok, že šel hostovat, tak když ho koupili za 30 mega, tak jsem taky říkal, že je to prostě crazy. Že vyhodili vlastně 30 mega za hráče, který rok tam nebude hrát a bude hrát někde v Saint Etienne, když mají brutální akutní problémy uprostřed obrany. A to minulý rok to bylo... ještě mnohem akutnější, ale mnohonásobně akutnější než letos. Letos to je, tím Gabrielem se to jako hodně ustálilo. Ale vyhodili vlastně už minulý rok 30 mega za hráče, který tam vůbec nebude. Mohla to být i požadavka ze strany Sanetě. A letos se to jenom prodloužilo. No jasně, že jo. Určitě to pravděpodobně i bylo ze strany Sanetě. Ale furt je to Arsenal, který potřeboval teď tu kvalitu. Teď potřebovali nějakýho hráče. A tím neříkám, že měli vzít nějakého třicátníka. Ale nějaký jiný fotbalistu, dobře, nebude mu 19, dobře, nebude to ultratalent, může mu být klidně 25, ale měli by nějakého fotbalistu, který ho jako dostanou a může za ní nastupovat. A teďka se dostáváme z toho, že nejenom, že tam rok nehrál, ale vlastně 2 roky tam nehraje a vůbec není záruka, že za ty 2 roky jako ví, že dostane tu šanci v létě příští rok. Takže nevím, je to jako jeden z těch jako naprosto jako nepochopitelných kroků ze strany Arsenalu. Ať už to je Willian, prostě, který dostal brutální smlouvu na 3 roky, to je úplná šílenost. Jako tohle může udělat jenom úplný magor, který ho prostě... A kdyby aspoň, ty vole, já nevím, ten Willian hrál třeba ve Španělsku. Tak si řekneš, ty vole, nevím, je to jiný. Ale oni ho každý týden viděli, jak byl úplně jalový v té Chelsea. Mu se povedli 2 měsíce, ty vole. On reálně celou dobu, co hrál za Chelsea, tak měl jednu povedenou sezónu. Jakože fakt jako na top úrovni. Jednu. A to byla tak, když se Chelsea vůbec nedařilo, on jako jediný byl fakt výborný. Potom měl nějaký sezóny, kdy byl jako OK, v pohodě, ale nic jako speciálního. On vlastně nikdy za tu kariéru jako nebyl úplně nějak special top hráč. Ale furt prostě se to s ním táhne, protože se na ní hezky kouká. To tam pěkně zasekává. Jakože víš, že to a to taky to přestupí. To stejné Sedy. Pro mě i ten Pablo Mari prostě. A to jsou úplně, že přestupy, že úplně, že WTF. A to jsou ty vyhozené peníze, které potom Arsenalu ale chybí. Úplně s tím souhlasím. Přesně, co si povedal, že prostě investuješ 30 milionů, hráč ti nehraje a potom už keď přijde konečně, ty vole, tak mu nedá šancu. Hraješ tam Holdingou, Chambersou, Pablo Mariou a já nevím, Luizou a tak ďalej a tak ďalej. Nepochopiteľné, fakt, ak tam nie je nič iné, o čo my nevieme, tak
Nedáva to zmysel, nehnevajte sa na mňa, ale sú to, je to jeden z krokov, ktorý nejde pre mňa nejako vysvetliť, aby to dávalo zmysel z pohľadu Arsenalu, respektíve z pohľadu Artetu, ak tam nie je niečo, o čo my fakt nevieme, že nejaký fakt prúser, problém, nedáva to fakt zmysel herne na ihrisku. Pretože pozrime sa, dajme tomu na teraz napríklad na Barcelonu alebo na niekoho. Neviem, že Barcelona robí všetko dobré, ale už tam bola potrebná tá obmena, zrazu vyťahol sa Pedri, vyťahol sa, ja neviem, kúpil sa Dest a tak ďalej, Araujo, Mingueza a tak ďalej a dostávajú šancu títo hráči. Neviem, že Arsenal je úplne v rovnakej pozícii ako Barcelona, ale v momente, keď sa od teba nič neočakáva, súperi sú ďaleko kvalitnejší, ďaleko lepší, ty máš obrovské problémy v týme a máš tam mladých talentovaných hráčov, tak teraz je ten moment. Pretože predstavme si situáciu, Arteta zrazu pôjde s Arsenalom nahor, Saliba sa vráti z hosťovania, zrazu zistíme, že máme výborného, ja neviem, práve toho Gabriela, dajme tomu s tým Pablo Marim. A čo potom so Salibom? Čo potom so Salibom? Predáme ho? Veď on mal hrať teraz, chápeš ma? To... Nehnevajte sa na mňa, nie. Jo. Neviem, Jaro, aký náš na to tý pohľad. Já s tím souhlasím, určitě s tím souhlasím. Z toho ten první rok to bylo nutnost, protože Sané Tien k tomu přestupu svolilo jenom pod podmínkou, že tam bude ten rok hostovat ještě. Jo, od těch 18 do 19 to byla jedna z podmínka těch přestupů. Z hlediska tohohle z toho roku už je to prostě nepochopitelný. I když zase prostě dějou se všemožné šílenosti a můžeme to dávat na vrub tomu, že prostě Arteta, že je to jeho první trenérská štace. Furt, myslím si, že i on sám se prostě jako ten pořád hledá. Já bych ho nerad nějak omlouval, protože já bych strašně rád viděl Salibu hrát a strašně rád bych ho viděl v týmu a ne prostě někde na hostování v Nice. Jo. Ale dá se jako řekněme, že prostě v téhletý době dejme tomu, ať si prostě ještě ten půl rok odehraje v té Francii, ať si dá nějak tu hlavu do pořádku, protože přeci jenom jako chápu, že ztratit takhle blízkýho rodinného člena musí být strašný. A prostě pro ně jako mladýho kluka odstěhovat se, že jo, pryč do úplně cizí země, do úplně cizího města. Hele, já jenom do toho, když do toho skočím, ale za mě tohle o mentalitě, protože chápu, že je to složitý a tak dále, ale Ronaldovi zemřel táta, který se upil jako alkoholem a jakoby prostě zemřel a on další den nebo dva dny na to hrál zápas. A normálně jako hrál, měl možnost, dostal možnost, teďka nevím, jestli to bylo v United nebo v repre, ale dostal možnost od trenéra odcestovat a tak dále. A on řekl, že ne, že zůstane, že chce prostě hrát fotbal a že na to zapomene jako fotbalem. Takže za mě je tohle jakoby jasně, je to složitý a tak dále. Ale na druhou stranu máme tady i případy prostě hráčů, který, nebo minimálně toho Ronaldo, to vím, že a to byl taky v mladém věku. On byl fakt jako mladý, to bylo úplně na začátku někdy v United. Takže... Takže jako jde to určitě, no. Jako jo, určitě máš pravdu, ale ne všichni prostě mají mentalitu Ronalda. Kdyby měli všichni mentalitu Ronalda, tak by prostě ty fotbalisti dosahovali úplně jiných úspěchů. Jo. Jako já si nemyslím, že on prostě, no, je to možný, že třeba bude jednou nejlepší stoper na světě. Je to jenom na něm, jo. Ale teďka prostě má nějakým způsobem našlápnuto k slibné kariéře. Bohužel trošku shodou prostě nešťastných okolností, jak prostě tím trenérem, tak asi něco prostě v té hlavě.
se tam stalo, takže asi teďka to prostě není úplně ideální, ale věřím tomu, že po tom hostování se vrátí lepší. Myslím si, že je psychicky odolnější, přece jenom bude 20 let. Myslím si, že vlastně v Arsenalu je dost široký jádro, no široký francouzský mluvící jádro, že se tam určitě nebude cítit nějaký osamocený, protože vlastně hnedka jakmile tam přestoupil, tak se ochopil Lacazette, který se k němu choval, jako teďka se třeba chová k Smithu Rowovi. Pomohl mu a snažil se mu prostě udělat přechod vlastně z té menší do prostě světové ligy, co možná nejjednodušší. Jo. Takže jako není to dobře, není určitě to dobrý tah, jo, ale musíme trošku přemýšlet nad tím, že není jako všechno jenom prostě jako v fotbale a nejsou prostě všichni mentalitou prostě úplně top, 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 jo. Prostě třeba jako pro ní to je takovýhle a já si myslím, že O něm určitě ještě uslyšíme, že v Arsenalu tu budoucnost má a bude mít. Souhlasím, asi takto bych to nějak uzavral. Klauzu vlastně Saliba stopery. Další věc je vlastně Bukayo Saka, který předvádza výborné výkony právě na pravom krídle. V posledních 5 zápasoch má tam 3+1. Vieme, že vlastne Arsenalu odišiel Kolašinač na hosťovanie do Schalke. A teraz otázka. Arsenal zrejme nebude nakupovať. Ako vyriešiť pozíciu ľavého beka? Vieme, že Saka dokáže zahrať ľavého wingbacka, tým pádom ale stráca Arsenal hráča na pravé krídlo, pretože Saka je tam najlepší aktuálne. Samozrejme, možnosťou je hrať na troch stopérov a na ľavého wingbacka. Otázka opäť, koho na ľavého wingbacka? Je tam Saka to najlepšie riešenie, respektíve koho tam dať? Núka sa možnosť Maitlanda Nilesa, ten už tam vlastne odohral buď napravo alebo naravo. Tam som ale, je tam taký, dá sa povedať, že spor, že ako náhle ti hraje Maitland Niles ľavého wingbacka, hraje ti ľavé krídlo Aubameyang, tak vlastne všetci hráči sa ti tlačia práve do stredu ihriska a ty nemáš klasického hráča na ľavej strane, ktorý ti drží čiaru. Čiže ako vy možno vnímate, Luky, ty zrovna tú pozíciu ľavého beka a ako usporiadať to rozostavenie tak, aby vlastne v prípade, že nehraje Tierney, to nejako ideálne vyskladať, čo možno najlepšie. Ja bych hral určite na 4, variantu se 3 stoperama bych tam v ideálnym prípade ako vôbec ako ho naľavo, keď Tierney out. Já bych hrál s tím Nilesem. Není to samozřejmě ideální varianta, ale počítáš s tím, že drtivou většinu zápasu ti bude hrát Tierney. Takže asi jako takhle. Já bych se třeba nezbavoval asi Kolašinače jako v ideálním případě. Já bych si prostě nechal Kolašinače jako dvojku. Za mě jako náhradník je naprosto jako v pohodě. Čiže v pohodě by si hrál Nilesa jako klasického ľavého beka? No podle mě tam ani není moc jiná možnost. Není tam jiná možnost. Já osobně, kdyby bylo na mě, tak já se nechám Kolašinače jako druhého levýho beka. A Saku by si dal napravo. Pro... Jo, hele, v momentě, kdy tam bude hrát výborně na tom křídle, tak jo. No právě, ale jako dobře, ale hraje tam teďka 4 zápasy dobře. Víš, myslím, že pokud bude na ty výkony naváže a bude tam hrát skvěle, tak určitě bych nestahoval pravý křídlo kvůli tomu, aby jsme měli lepšího levýho beka. To je wingbacka. Či vy si představíte Saku na bekovi? No. Asi teoreticky jako nějaký krátkodobý řešení, jo. Fonzieho Davise si tam taky nikdo nedovedl představit a ono to jde. Takže asi jo, ale nechodil bych, vůbec bych do těchto variant nechodil. V momentě, kdy hraje výborně na křídle, hraje. Tak Arsenal má problém se střílením gólů, tak určitě hlavně ať jako mají tu sílu v ofenzívě. A
a hlavně, co je nejdůležitější, tak Tyrion je výborný na té levé straně a my řešíme náhradníka, jenom mm-hmm. backup prostě za něj, což bych v žádném případě neřešil prostě Sakou. Tu variantu bych asi úplně jako dal pryč a buď bych tam vytáhl někoho z akademie, pokud někdo je, nevím, jak je to s Bčkem nebo z akademie jako Arsenálu, jestli tam někoho takového mají, kdo by mohl hrát klasického levýho beka a být jako dvojka, a pokud by nikdo takovej nebyl, tak prostě tam asi s tím nálsem, no. Není to nejšťastnější řešení, ale je to lepší než hrát desíti, no. Jara, čo ty? A s tou alternativou na levého beka? No, jak říkal Práže, já souhlasím, že primárně je tam určitě Tierney, který odehraje většinu zápasů a on je dost málo zraněný. Akorát teďka byl Arteta ho šetřil, aby se trošku odpočinul, protože nás čeká ještě pár těžkých zápasů. A takže s tím, myslím si, že s Newcastlem tuším, odpočíval v tom FA Cupu, ale hrál tam, jste říkali o tom Maitlandu Nilesovi, tak on hrál tuším proti Newcastlu, právě toho levýho beka, nebo ne, to bylo proti Crystal Palace, jestli se nepletu. Jo, hrál proti Crystal Palace toho levýho beka a byl tam naprosto otřesný. Jo. To bylo, to prostě, to se fakt nedalo. Takže jako já si myslím, že asi pakliže by neodešel teďka ten Kolašinač, tak by teoreticky sice ne zas tak kvalitní, ale jako druhá volba ten Kolašinač asi jde, protože přeci jenom on, myslím si, že je lepší než Cedric. A to určitě, jo. Hlavně on, i když nemá takovou jako nějak extra prostě myšlenku, dost věcí, prostě běží hlava dole, jo, nekouká se moc, ale to co prostě on tam odběhá, to se cení a zrovna jeho jako pouštět na hostování, si myslím si, že až jako moc. Ale v týmu už nie je, čiže to nalevo. No, za mňa je to mega dôležité, pretože videli sme, že Tierney v prvej sezóne bol často zranený out a pre mňa nie je tak úplne nereálne, že by sa zranil. Tak to bylo tím, že on už z toho Celticu přišel. Tam měl tedy nějaký, já nevím, jestli nějaký problémy s klubovým lékařem, nevím, něco takového. Já jsem nespátky, jo. Se tam říkalo. A jako asi zatím bych to zalepil tím Maitlandem Nilesem, ale určitě pro tu další sezonu buď jako vytáhnout někoho z akademie, nebo prostě někoho přivést, jo. Protože jako určitě nemůžeme jít jako do další sezony s druhou volbou na beka, na levýho beka Maitland Niles. Protože on tam určitě obstojně neodehraje, co jsem viděl. Nejsem s tím absolutně vůbec spokojený, co tam předvádí, a jako jsem jako zvědavý, no, jestli tomu Tyrnemu to zdraví nevydrží, tak to teda nechci jako vidět. Tak důležité je povedať, že pravý back ani nie je pozícia právě Maitlanda Nilesa. Hej, čiže my ho kritizujeme, no, právě, čo má s ľavým backom. No. Pravda je ta, že vlastně on od té doby, co přišel do prvního týmu, tak odehrál, no, jestli 10 zápasů, tak je to ještě moc na svý jako pravý pozici, jo, protože on je střední záložník. Jo. On je na beka prostě předělaný. Back, pomlčka, že jo, wingback, jo. On vlastně tuhle sezónu odehrál jeden zápas ve středu pole a předtím jako nebyl využívaný víceméně jako, že jo, ve středu pole.
protože tam byli jináčí hráči, který byli protěžovaný a s ním se nepočítalo. Už od té doby, co přišel do prvního týmu, tak se s ním nepočítalo jako nějaká alternativa do středu. Čiže my na jedné straně kritizujeme Maitlanda Nilesa na levom bekovi, ale povedzme si úprimne, čo má on spoločné s ľavým bekom. No nič, to asi má toľko spoločného ako ja s behaním. Čiže asi takto by som to nejako povedal. Je to trošku smutný s ním a s tou jeho kariérou v Arsenalu, protože já si třeba myslím, že on by jako pravej wingback by byl velmi kvalitní, jenže prostě, jak už jsem říkal, no, Arteta staví na svý koně a prostě, jak se říká v kuloárech fanoušku Arsenalu, Arteta má Bellerinovu fotku na posteli. No. Takže prostě přes Bellerina nejede vlak. No. Ten tam bude, kdyby si znova zlomil koleno. Luky, otázka na teba. Koľko si myslíš, že zarobil Mesut Özil za posledné 2 roky v Arsenale? To som ručne prepočítával, tak poď. Fakt? Ty král. Za 2 roky, jo. On novú zmluvu podpísal vo februári 2018, odišiel vlastne teraz. Čiže berme to, že presne 2 roky. OK. Ty král. Ja neviem, kolik dostával přesně. 350 tisíc týdně, ne? Kila, ty vole. Můžu použít kalkulačku? Ne, jen si typni. Kurva. Já nevím, plácnu 20 mega. Amatér. Tak za 2 roky odohral Özil. No. Respektive stál Özil Arsenal 50 milionů libier. Ty! Čo? A grátame s platom 350 tisíc. Týždenne. To je prvá vec. Druhá vec je, že vlastne odohral za toto obdobie 71 zápasov bez rozdielu na to, akú mal minutáž. V týchto zápasoch dal 7 gólov a 13 asistencií. Čiže to je vlastne 20 kanadských bodov. Čiže to je vlastne 2,5 milióna stál libier na jeden gól alebo asistenciu vo všetkých súťažiach. S tým, že vlastne 3 asistencie dal napríklad proti CSKA Moskva v Európskej lige. Okay. A čo je najdôležitejšie pre vás, tak v Premier League zaznamenal za toto obdobie, odkedy podpísal nový kontrakt, 6 gólov a 6 asistencií. Čiže to je 4,1 milióna na 1 gól alebo asistenciu od februára 2018. Decit. Je dlouho. A by the way, to nejsou 2 roky, ale 3, ne? 3? No tak od 3. februára 2018, jestli teďka február, za chvíli no, vlastně vidíte. Február 21, tak je to tak 3 je to, roky. Tak je to 3 roky, pardon, ale prerátané to správně. Jo, ok. No tak to je šílený, ty vole, kámo. Tak to je hodně crazy, no. No? No. Mesut. Mesut Money Özil. No a ako ty a Özil v Arsenale, Luky? Ako by si ho zhodnotil? Kráv, jak mám jako zhodnotit? Jako celkově, úplně od začátku, jo. Takhle, tak Özil jako když přišel do Arsenalu, tak první sezóna byla za mě velmi dobrá. Já mám teď otevřený čísla. A i číselně tam má prostě 5 gólů, 10 asistencí. To je za mě velice slušný. Ale už ta druhá z jeho strany byla jakože na tu cenu, jakou přišel, jako úplně tragická. Má tam zase v Premier League 4 góly, 6 asistencí. To je jako to totální, jako to je úplně v prdeli. A to je sezona 14-15. Jo. A pak přišla sezona 15-16, což byla nejlepší sezona asi v jeho kariéře. Já nevím, jak to měl úplně v reálu, já ty mám otevřený jenom čísla Arsenalu. Je možný, že v reálu to někdy překonal a pak přišla vlastně ta jeho nejlepší sezona, kdy dal jenom v Premier League 6 gólů a 19 asistencí, což skoro vyrovnal rekord Andryho, který měl 20. Takže to byla úplně ta nejvíc boží sezona, která ho nahypovala na dalších 5 let. Doslova, ale jakože doslova. Protože on potom, dobrý, tu další sezonu měl taky v pohodě.
protože v Premier League 8 gólů, 10 asistencí, to je skoro 20 kanadských bodů za sezonu. To je prostě jako dobrý. Ale není to úplně, že je to dobrý prostě. Je to tak dobrý, ale není to úplně, že by se z toho zbláznil. No, je to prostě jako dobrý, ale víš co, není to úplně, že by si se z toho zbláznil. No a pak už jel jakoby tady další sezona 4 góly, 9 asistencí, no a pak už úplně v prdeli, že jo, 5 gólů, 2 asistence a pak 1 gól, 2 asistence. Takže jakoby on reálně v Arsenálu měl jednu jakože úplně úlet sezónu, jakože fakt jako 19 asistencí je úplně crazy, a pak tam měl dvě sezóny, ve kterých jako dal 10 asistencí. Což jako je dobrý, ale on byl v Arsenálu reálně ty vole snad 8 let. Od roku 2013. 7,5. No, 7,5 roku. A reálně měl jednu boží sezónu a dvě jakože kvalitní. Jakože na tu cenu, kolik stál, tak prostě odpovídající sezóny. To máš 3 roky a další 4 byl prostě v prdeli. A to není jenom ten závěr. On fakt sezóna 14-15, tak jako jeho jako číselně 4 góly, 6 asistencí. Nezlobte se na mě, ale už jsem viděl i lepší čísla. Ale samozřejmě má tady některý jako zase asistence v pohárech, aby jsme mu nebrali a tak dále. Jo? On tady má prostě třeba v té sezóně, kdy měl 4-9, tak má tady 5 asistencí, ale v evropské lize. Jo? Má prostě 7 zápasů v evropské lize, 5 asistencí. Jo, ale zase, to je proti komu to bylo, víš, to je možná tam byl i ten hat-trick asistencí proti CSKA. Takže jako tak, no jako, hele, za mě Ezil komplexně to musí být braný jako zklamání. A to nejenom ty poslední roky, ale komplexně, pokud bereš jako Ezil, tak jednoznačně to musí být za tu cenu, kolik přišel, kolik ten klub stál, tak to je jako naprostá šílenost, ty vole. On reálně tu smlouvu, kdy jí podepisoval? V tom roce 2018? Február 2018. Tak to prostě měl tu, to je tři roky od té doby, kdy měl tu životní sezónu. 3 roky od té doby podepsal smlouvu, kdy byl jeden z nejlíp placených hráčů v Premier League. 3 roky potom. Typu. A zarobil 50 milionů libier. 50 milionů, ty král, to je šílený prostě. Nějako... Bez bonusu. A pak samozřejmě ten pokles... No jasně, bez bonusů, no. To jako bylo mnohem víc. Ale potom, no i když on těch bonusů tak úplně moc nebylo vzhledem k výkonům a úspěchům, takže jako zase ty bonusy nebyly tak ostrý. Ale prostě crazy. A pak už to bylo úplně jako konec, že on tam pak má 2 asistence v Premier League, tady to už je úplně. Že celkovo zklamaně? Jednoznačně. To musí být za mě braní jako zklamání. Vím, že spoustu lidí s tím nebude souhlasit, že tady vytvořil víc šancí než toto, že Ezil, ty vole, má styl, nemá skill. Ale jako reálně z těch 7 let, nebo 7,5 let, tak měl 3 roky takový, že by si řekl, yes, ten hráč stál za ty peníze. To je míň jak polovina prostě. Mm-hmm. Já radši ty a Ezil. Tak celkově určitě to jeho působení v Arsenalu asi se nedá hodně hodnotit nějak extra kladně. Měl tam, já jsem říkal, no, měl tam 2-3 roky, řekněme, kdy předváděl a byl prostě to ten Ezil, kterýho lidi znali z Reálu. Jenže potom prostě asi přišel na to, že mu stačí dát občas přihrávku, kterou ostatní nevidějí, a jako tomu stačí, no, proto aby si narejžoval to, co si narejžoval, a tím takhle oškubal ten Arsenal. Z hlediska jako toho jeho odchodu a co, vyřazení z kádru a jeho prostě jako nějaký spory s klubem, jeho příspěvky na sociálních sítích atd. Tam je to takový dost složitý, protože jedna věc jsou jeho výkony na hřišti, které měly sestupnou tendenci, a vlastně od nejenom od podpisu té nové smlouvy, už před podpisem ty výkony šly dolů a potom podpisu šly rapidně níž a níž.
ale vlastně tam se do toho přimotali nejdřív jeho vztah s tím tureckým prezidentem, s Erdoganem, který mu byl nejenom na svatbě, ale i vlastně s ním je blízký přítel. Vlastně kvůli němu a kvůli nějakým těm výrokům skončil vlastně v německé reprezentaci. Nějak se tam s nima dost jako ve zlým rozešel. Nějak vlastně tuším, jestli ředitele německého jako německý fotbalový federace, jestli nazval rasistou, něco takového. Vlastně od toho nějakého roku 2018 začal čím dál tím víc tíhnout k tomu Turecku a k Německu se otočil zády. A tak tímhle s tím si to Farzenelu dost slušně řečeno pokazil, ale úplně dveře si zavřel tím, kdy se vlastně na Instagramu zastal muslimů žijící v Číně, takzvaných Ujgurců nebo Ujgurů, který vlastně jsou v Číně jako prostě schválně sterilizovaný, jejich vlastně manželky si musí brát prostě Číňany a prostě celkově čínská vláda se snaží tu jejich populaci vymítit, no a protože Arsenal je, že jo, má v Číně dost jako slušnou fanouškovskou základnu, plus samozřejmě, že jo, jsou tam vysílací práva, peníze a teda, tak se klub jednoznačně postavil proti Ezilovi, bojkotoval to, že nějakým způsobem souhlasí s názorama a politickým smýšlením Mesuta Ezila. A od té doby vlastně Ezil přestával hrát, tam byl vidět čím dál tím míň. A teď právě je otázka, jestli jak moc v tom hrálo roli vlastně tohleto jeho prohlášení, který nebylo jenom jedno, on jich měl spoustu, celkově jeho politické smýšlení, a jak moc to mělo roli jeho výkony na hřišti. Celkově musím říct, že je mi líto a mrzí mi, že to skončilo tímhle tím způsobem, že jsme vůbec museli vlastně prožít a mít v týmu někoho takovéhohle, že muselo prostě se to takhle pokazit a hráče, který vlastně jenom bral peníze, nechtěl odejít, vedl prostě na sociálních sítích válku proti vlastnímu klubu a snažil se akorát si prostě na svou stranu dostat fanoušky. Mrzí mě, že to takhle dopadlo, ale asi myslím si, že by to dopadlo podobně, kdyby neměl tohleto politické smýšlení, protože možná by odehrál pár zápasů v Premier League, pár zápasů v té evropské lize, ale určitě by to nebylo nic světoborného a byl by to další hráč, který by ubíral minutáž těm nadějným mladíkům, který teďka aspoň můžou hrát a můžou vyniknout. Luk, je podle teba správné, že prostě klub sa ohradí voči takémuto správaniu toho Ezila, ktorý sa zastal tých ľudí v tej krajine? Za mě v první řadě není správný, že se plete do politických věcí. To je jako pro mě to nejdůležitější. Za mě by se tyhle věci jako měly jako vynechat prostě tady. Nevím, je to, čiže je myslíš, to že pro teba nie je dobré poukazovat na takéto věci?
Já nevím, jaká byla konkrétně ta situace. Jo. To nevím, co, čeho konkrétně Izil se zastával, co se tam vůbec stalo. Nevím, nevím, co to bylo jako za No, situaci. on přidal, Ale on spíš obecně mám názor jako takovej, že by se do toho úplně jako neměli jako fotbalisti plíst do, prostě do věcí týkajících se politiky. Nevím, jak to jako vidíš ty. A co tam vůbec bylo za situaci, protože já to reálně nepamatuju vůbec, ale vůbec jako nevím, co tam šlo. Tak on se zastal skupiny obyvatelstva v Číně, která je jakože utláčená, alebo něco také. A proč je utláčená? No, lebo mají jiné věrovýznání. To je celý, jo, celý problém. No, o ničem jinom nevím. Jára, ty? No, je to tak, dozastal se jich nejenom na Instagramu, i měl pár nějakých vyjádření, do nějaký rozhovory podával a celkově tam jde prostě o to, že v té Číně oni tam jsou prostě utlačovaní, posílají prostě do táborů pracovních, jo, sterilizujou vlastně malí ty kluky už někdy předtím, než nastoupit, tuším, do základní školy. Ty ženský prostě si musí nutně brát prostě že rodinný Číňany, oni jim pálej mešity, pálej jim Korány a ještě teda zabíjej jim ty muezíny, že jo. Prostě oni chtějí tu populaci v té Číně vyhladit a nemít tam muslimskou složku. Čiže asi tak, Luky. Jo, ok, tak to je samozřejmě úplně mimo, že jo. Co jako s tím samozřejmě jako taky nesouhlasím, že jo. Ale spíše otázka, proč, nebo nespíš, ale i za mě otázka, jakoby proč tam vůbec jakoby ty lidi teda jsou, nebo to se asi, nebo víš, že nerozumím tomu, proč tam jako ty muslimové jdou jako do země, kde jako se to nějak takhle hrotí víc. Ale to jsou rodiny Číňani. Jo, aha, to jsou jako Číňani, kteří vyznávají jakože... To je prostě, to jsou čínský muslimové, kteří žijou v severní provincii nějaký. Aha, ok, tak já jsem celou dobu myslel, že jsou to nějaký Turci, kteří se přestěhovali do Číny, že jo? Ne, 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 to jsou prostě rodinný Číňani. Aha, ok, no tak to v tom případě tak to jako úplně mění situaci, že jo? Tak to jako v tomhle případě se zlem úplně souhlasím. V momentě prostě nemůžeš ty vole člověka tady posílat do táboru za to, že má jinou víru, prostě vyznání, že jo? To je jako úplně mimo za mě, no. Takže ti přijde ti ok, že ho prostě odstavili kvůli tomu? No a to je zase druhá věc, jako takhle, v tomhle, a abych se konkrétně tomu vyjádřil, tak konkrétně, co se týče toho vyjádření Ezla, tak v tomhle za ním stojím. V momentě, kdy prostě se někdo nějak utlačuje nebo je něco, co není prostě právem, tak v ten moment jako stojím prostě za Ezlem a to prostě nemůžeš se nechat v roce nebo ve 20. prostě století nebo ve 21. prostě nechat lidi prostě utlačovat kvůli tomu, že mají jiný názor nebo jiný vyznání nebo cokoliv, to je prostě úplně mimo. A na druhou stranu ale chápu i ten klub, jakože jako takhle, v první řadě za mě Ezil jako vůbec neměl hrát, jako bez ohledu na jakýkoliv vyhlášení, jako vůbec neměl hrát už dávno předtím, on neměl dostat ani tu smlouvu, on byl fakt špatný už předtím, než tu smlouvu dostal. Takže já si pamatuju, že on měl půl roku nebo 8 měsíců dokonce smlouvu, on se spekuloval, že půjde do United. Ty píče, já byl hotovej, ty vole, já si to pamatuju. Kámo, já jsem se modlil, aby nepřišel zadarmo. Já jsem se tak bál, že ho podepíšou zadarmo, ty vole. Já jsem z toho fakt měl reálně strach, protože Mourinho ho měl rád, že jo. A já opět, to si pamatuješ si, jak jsme se o tom bavili, nebo ne? A to jsme měli oba, ne? Tak to jsme nechtěli. No, já jsem odděla nechtěl nikdy. No. A já opět, hlavně, aby ho nepodepsali zadarmo, ty vole. Já říkám, kustuji ho z předražený, úplně nepotřebný hráč, ty vole. Druhý Smalling, akorát, že on umí míčem. No ty pičo, úplně se s toho hotový. A pak naštěstí ho teda přeplatil Arsenal, to bylo jediný štěstí, ty vole. Takže už v tu dobu jako absolutně jako vůbec neměl hrát. Nebo
On podle mě už tehdy jako na to reálně neměl, jenom on měl prostě vždycky ten hype, protože on je extrémně talentovaný, ale stejně jak je extrémně talentovaný, tak je extrémně línej. Ale že brutálně, on byl prostě drtivou většinu kariéry prostě línej. A já jsem ho, proto jsem ho jako ve svém týmu prostě nechtěl, že no, určitě ne. Ale co se týče toho odstavení, tak asi to jako není morálně úplně správný, ale být v pozici klubu, tak nevím, jak bych jakoby prostě ty vole do toho šel, protože vím si, že jestli jako Arsenal má nějaký velký income z Číny, tak víš, jaká je Čína, ty to můžeš lusknutím prstu se ten income může střihnout. No jasně. A zápasy Arsenal tam nebudou vysílat. Je to tak? Víš, takže jako, víš, jako, a teď jak? Co máš dělat, víš co? To jsou ty situace, kdy kurva nevíš, vole. Kdy prostě se v tobě bije to a prostě jako nevíš, no, takže... Nejjednoduchší by bylo odstavit Ozila na základě těch výkonů, ale to by museli urobit skôr, a ne po těch výrokoch. Přesně tak. Jako, a to by Farzanou nikdo jo. neudělal. Jo. Takže, hele, nevím, je to takový jako složitý, já bych to asi uvončil tak, že Ozil už dávno předtím neměl hrát a neměl ani dostat tu smlouvu, takže kdyby jako všechno udělali tak, co by odpovídalo výkonům na hřišti, tak vůbec tuhle situaci nemuseli řešit a mohli ji řešit Fenerbahce. Je to tak. Čiže asi toľko právě ten Mesut Özil. No a čo týká jeho nástupcu, tak tam se dlho špekulovalo o mene, které by ho malo nahradiť. Já jsem vo svojom videu na svojom kanále rozprával o menách jako Rodrigo de Paul, Isco, Puš, Buendia a také jsem povedal jedno meno. A to bolo Emil Smith-Rowe, ktorý je vlastne odchovancom Arsenalu, aby dostal šancu, konečne ho aj dostal, 5 zápasov, 3 asistencie. OK, nie je to svetový hráč, nie je to hotový produkt, ale presne ten smer, ktorým by sa mal uberať. Proste taký Saliba v zálohe Arsenalu, ktorý mal dostať priestor, on ho dostal, šance sa zatiaľ chytil. Jara, ako ty hodnotíš výkony tohto hráča? Tak první, co musím říct, je to, že on je neskutečně, neskutečně talentovaný a má, připomíná, hraje takovým až španělským stylem, hraje hodně s míčem u nohy, má skvělý vedení míče, žádný prostě předkopávaný balony do sprintu, jo, má ten míč furt prostě u nohy. Co je úžasný na něm, musím říct, že on jako v aktuálním Arsenalu třeba 3-4 roky zpátky nebyl prakticky žádný záložník, který by dal prostě na svoji myšlenku, dal přihrávku do prostě dopředu, jo, nečupnul si to prostě s bekem a pak dal prostě přihrávku dopředu a vymyslel nějakou akci. Byl tam Özil, ale jak říkal dobře Práža, on byl extrémně línej a ty mě hrozně sral. To se určitě nedá říct o Emilovi, který jezdí každý zápas. Každý zápas jezdí po prdeli a všechno to tam odmaká. Co bych ještě chtěl podotknout, tak on určitě ještě má spoustu jako věcí, na kterých by měl zapracovat. Například to, že někdy mi přijde, že se až moc tlačí nahoru. Třeba teďka úplně nejlepší příklad toho je teďka ten minulý zápas s Newcastlem, kdy vlastně první poločas hrál Arsenal absolutně tragicky, zase tam nebylo vůbec nic, jo. A bylo to dost z velké části způsobený tím, že Smith-Rowe hrál, nebo prostě nacházel se v místech prakticky ještě vejš než Lacazette s Aubameyangem. Jo. Vůbec se nestahoval, vůbec mi přišlo, že jako nechtěl mít, přišlo mi, že až moc prostě chtěl útočit, chtěl prostě dlouhý balony,
nevím, no, jo, tohle na tady tom by měl určitě zapracovat, protože v druhém poločase se začal víc stahovat, měl víc míč, víc prostě vymýšlel, víc tvořil a prostě dali jsme 3 góly. Jo. Samozřejmě ne ve všech měl prsty, ale on byl víc ve hře, byl platnější a jako na tady tom by určitě měl zapracovat, ale jinak si myslím, že v něm máme skvělého nadějného záložníka. Teďka se spekuluje, že mu Arsenal nabídl novou smlouvu, tak uvidíme, no. Luky, je podle teba Smith-Rowe riešenie, alebo by si stále išiel po inom mene, napríklad tých štyroch, ktoré som povedal? Momentálně bych určitě po žádným jiným jméně nešel, dal bych mu šanci. Uvidíme, uvidíme, jako minimálně do konce sezóny jednoznačně, není o čem jako tam jako cokoliv řešit. A pokud bude pokračovat v těch výkonech, který zatím předváděl, tak určitě bych ani v létě nic takového neřešil a řešil bych jiný posty. To fakt? Tak v momentě, kdy bude předvádět výkony jako teď, tak proč jako hrotit post, který je dobře obsazený za mě. Za mě jsou v Arsenálu jako jiný problémy, které by se víc měly řešit. Spíš mnohem víc bych kladl důraz na hráče vedle partie. Teoreticky backup na levýho beka. Backup na pravýho beka. Otázka, jak to bude, kdo bude hrát, no, vlastně vlevo je Martinelli, Saubo, že to je jako v klidu. Ale nevím, asi bych nešel bych asi úplně do hráče, který by ho jako nutně musel nahradit. Možná spíš do někoho, kdo by s ním, ne že zabojoval o pozici, ale nějakým způsobem, aby i on měl nějaký backup za sebe, protože tam nikdo není No právě. za něj, jakoby. Takže jako asi to, ale určitě bych nepřiváděl Iska, Coutinha nebo někoho podobného, nějakou superstar v žádném případě. Jako určitě ne. Jako rozhodně ne. Takhle. Ale to říkám teďka, je leden. My v květnu se můžeme bavit o tom, že on má teďka 3 asistence a v létě může mít 5. Alebo 3. On nemusí navázat na ty, no, nebo 3. A on ví, že on nemusí navázat na ty výkony. A samozřejmě, v ten moment, kdyby na ně nenavázal a nebyl dobrý ve zbytku sezóny, tak bych přirozeně přivedl jedničku a Smith Rowe by mohl být náhradní. Ale v momentě, kdy hraje tak, jak hraje, tak jako je podle mě úplně mimo jakoukoliv diskuzi spekulovat o jeho náhradě. To si myslím, jako, že je to zbytečný. Hlavně jednak to je úplně jako nereálný momentálně. Je prostě konec přestupáku a pochybuju, že teďka prostě koupí Iska. A druhá věc je, že prostě nějaký takovýhle Isco jako by stál extrémně moc peněz. Nebo minimálně na platu by stál brutálnější prostě raketu. To by byl druhý William, co chce vyhrát ligu mistrů. No, prostě to je prostě hrozně moc. Jakože. A já osobně bych šel být Arsenálem, pokud by se tomu s Messi Rowe nedařilo, tak bych stejně šel po hráči, který je mladší. Nebo ne mladší než Smith Rowe, ale prostě jako mladší než prostě třeba Isco, víš, že šel bych hráče pod 25 let nebo max do 26 prostě. Aby to byli fotbalisti, kteří nějakým způsobem do budoucna jako můžou Arsenalu pomoct a ne tak, že teďka tam vemou Iska, který i kdyby se nějakým zázrakem chytl, taky 3 roky dobře už nehrál. Tak si vím, že víš co, jako k čemu by to Arsenalu jako bylo za mě. Já bych šel právě cestou těch mladých hráčů. Být v Arsenálu. Takže v momentě, kdy Smith Rowe bude předvádět taký výkon jako teďka, tak bych určitě neuvažoval jako o nějakým nahrazováním nebo něčem podobným. Naopak bych mu dal ten prostor, dal tu důvěru a klidně to postavil na něm. Čiže keby si mal možnosť kúpiť Aouara, nekúpil by si ho? No a kdo říká, že nemůžu hrát spolu? No, sa preto pýtam. No ale Aouar za mě není vůbec pozice Smitha Rowea. Jako Aouara bych na 10 100% Nehral by nehrál. to na desiatky, ale ako náhle by si mi zral nehral dobre, tak vieš to postaviť napríklad zložení Xhaka, Partey, Aouar. A tým pádom si vyriešil post Smitha Rowea. Dalo by se říct, ale já Aouara bych chtěl tak jako tak. Ale já bych ho hrál s No Partejem, že lebo jo. stredného zálu s Partiom, puh. No ale jako OK, je to hodně ofenzivní, Hodně, ale hodně já bych ofenzivní. se třeba... Ale nebál bych se ho hrát ani s ním. A případně jako...
Lebo keď si povedal, že niekoho k Partiovi, tak som čakal niekoho ako je napríklad Šaka, akože defenzívneho záložníka. No jasne, o tom sme sa ako bavili, že samozrejme prípad Kovačič, Jorginho by byly ako velice zajímavé možnosti. Ale úplne bych sa ako nebránil ani tomu Aouarovi ve dvojici s Partejem. Konkrétne s Partejem, s kýmkoliv iným ne. Ale s Partejem bych sa tomu ako nebránil třeba. Protože za mě Partey má brutální fyzičku a je jako velice silný směrem dozadu. A Aouar taky není jako klasická desítka. Takže nevím, nemyslím si, že zrovna Partey vedle sebe potřebuje úplně klasickou jako šestku. Mm-hmm. To je otázka, no. Takhle, 100% to musí být kreativní hráč. To je jako naprosto jednoznačné. Pokud vedle ní přivedou Didiho, tak to bude totální tragédie. Ale musí to být kreativní hráč, ale ani bych se nebránil tomu, kdyby to byl někdo na styl Aouara, protože to taky neznamená prostě, že ten Aouar musí lítat úplně dopředu. Mm-hmm. Jestli se k tomu můžu ještě nějak vyjádřit, no, pojď. Tak jako teďka aktuálně je prostě první, co prostě se potřeba vyřešit, je ne náhrada za Smiserou, ale někdo prostě k němu, protože on je jediný, kdo na té desítce může hrát. Jo. My tam nikoho nemáme. Takže prostě řeší se tady teďka Buendia z Norwiche, který určitě nepřijde, protože sám Farke řekl, že buď v létě, ale teďka prostě ne. Navíc jako Norwich za něj prostě chce 50 míčů, což mi přijde jako naprostej prostě přestřel. Jako 50 milionů za Buendiu, to si myslím, že úplně ne. No. To by fakt mohl dát jenom Arsenal, ty vole. No, jako Buendia je frér, já ho fakt mám rád, to je extrémně šikovný fotbalista, ale čekal jsem, že řekneš třeba 20, maximálně 25 v téhle situaci a to už 25 by za mě bylo dost v téhle situaci. No, ta spodní hranice je 45, jako. Si krávo. Pod níž prostě nepůjdou. Teďka, protože to se teďka vlastně řešilo, řešil se ještě Julian Brandt z Dortmundu. Tam Dortmund jasně řekl, že určitě ne. A teďka poslední jméno, který se skloňuje, je Odegaard, který požádal o hostování v Realu Madrid. A Arsenal už podnikl kroky a spojil se s Reálem to nevím, jestli, protože zprávy jsou takové, že jedno hovoří, že je to jenom krátkodobý hostování do konce sezóny, nebo 18-měsíční hostování s opcí. Jo, takže myslím si, že jako ta desítka nějaká je určitě potřeba, protože jakmile se Smith Rowe zraní, tak celá hra jde prostě do kopru a my budeme hrát na desítce s Willianem. S Willockem. Jo. No jako já neříkám, že jako Willock není talentovaný, ale já jsem už říkal, že některé řešení, co prostě on vymyslí, je určitě zajímavý, určitě v té hlavě z hlediska fotbalu něco má, je zajímavý ho pozorovat, ale já si úplně nemyslím, jako jestli jako jeho budoucnost je na té desítce, jako ten dvořivý záložník. Já jsem to povedal ironicky. Prosím? Já jsem to povedal ironicky. Jo, takhle, já jsem spíš myslel jako třeba nějaká, nevím, třetí možnost na tu osmičku. Takhle to myslím. Za mě taky na osmičce je lepší. Teoreticky, ano. A to určitě jako ne prostě nějaký něco jako, že by on měl být jako třeba druhá možnost, jo? Že by prostě on chodil hnedka prostě z lavičky, jo. Už po letě nebude jako Varzen, ale stalo ti se. Já jsem teďka neslyšel, co jsi říkal. Že už po letě nebude v Arsenale. Jako Willock? No. Bude. Nebude. Tak no, určitě, myslím, že bude. A Arsenal ho neprodá. Dobré. Určitě ne. To je jako tady tohle Arsenal prodává jenom nadějný, talentovaný kluky. Uvidíte, nebude. Chceš se vsadit? Já bych se klidně vsadil. Já taky. O čo?
co chceš. Dobré. Řekni si. Řekni si. No, nevím, teraz ne, tak to, ne, tak to noc. Ale nebude. Dobré, tak se... No, tak pak to nějak pořešíme, když tak. Ale já jsem taky přesvědčený, že bude. Jako, asi nebude jako nějak klíčový hráč, určitě nebude, ale v kádru si jaký myslím, že jako bude určitě. Že Luky, ty by si hledal někoho k Šakovi. K Šakovi? No, k Partyovi. Jo, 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 určitě. Je, ale takhle, já se právě takhle, pokud by zase je to o možnostech. V momentě, kdyby byla možnost získat Odegaarda na 18-měsíční hostování plus opce, tak jako nejsem blázen, jo, nejsem blázen. Ale pokud se bavíme o variantách, nevím, Eriksen, Coutinho, Isco a tyhle hráči, který úplně jako mají sice velký jméno, mají obrovský plat, ale v poslední době se jim moc nedaří, tak to v žádném případě ne. Ale jako jo, zase je to o možnostech. Jako ten Odegaard je zase úplně jako za mě jiný level, to je top hráč a takovýhleho hráče získat. Na možnost hostování, takže i v momentě, kdyby se mu to třeba nepodařilo, tak ho nemusí pak podepsat, tak to je za mě jako naprostá dokonalost. Takže v ten moment ano, OK, to jako jo, nebo kdyby bylo možnost získat Rickyho Puše na hostování s opcí, yes, jednoznačně, let's go. Pužový končí kontrakt. Ale... No, tak dokonce. Tak ho prostě třeba podepsat zadarmo. Tak jednoznačně ano, do těchto možností ano. Je to vždycky o tom, jaký máš jako možnosti a tak dále, ale nebyla by to moje priorita. Moje priorita by byla prostě získat hlavně někoho vedle partie. To je a někoho, kdo umí s míčem vedle partie. To je podle mě naprosto klíčový pro hru Arsenalu a důležitější než ta varianta za Smitherova. Mhm. Za mě to musí být ale futbalista, který ví v případě toho, že Smith Rowe nebude hrát dobře, hrát na jeho pozici, respektive hrát 4-3-3. Což by prakticky zvládl ten Aouar, že jo? No ano, to je takéto meno. Otázka, já tam nejsem přesvědčený směrem dozadu. Protože ak v Lyoně hrávali s Dombelem, tak hrávali před tromi stopérmi, iba. Mm-hmm. Nikdy nehrávali 4-2-3-1 Dombele a Aouar, to je nereálné. No to ne, ale taky... Partey nejednou byla. Ten, přesně tak. Partey je jako mnohem lepší defenzivní, určitě, ale že mnohem, to jako je úplně jiný level. Zase Dobele je lepší na míči a tak dále. Jako každý má prostě jiný přednosti. Mm-hmm. Ale já osobně nesom nějako... Nevím, bál by som se. Když se tady bavíte o těch osmičkách, tak jako tady je prostě jedna varianta, která by se hodila úplně skvěle, a to je Jeff René Adelaide z Lyonu. Hmm. Který ono je... Nevím, prosím? No to jakoby o něm nevím, ale klidně povídej. On je to odchovanec Arsenalu, je to jeden prostě z hráčů, který odešli zadarmo, nebo maximálně za úplně nějaký suchý z nosu. Jo, je to prostě hráč, který má v Anglii prostě kamarády, v aktuálním Arsenalu pořád tam jsou jeho bývalí spoluhráči. On sám se vyjádřil, že by se rád vrátil do Arsenalu, takže a nemyslím si, že zrovna on by jako stál prostě nějaký ranec, takže já si myslím, že ideální by bylo prostě teďka prostě to řešit v lednu nějakou tou hostovačkou, možná spíš jako tou kratší, protože jako třeba jako ten Odegaard by byl skvělý řešení, ale nejsem si jistý, jestli by Real kejvnul na ty 18 měsíců s opcí. Maximálně, kdyby tam měl nějaký předkupní právo, ale i tak si myslím, že nevím, no, tomu úplně nevěřím tomu, já si myslím, že to spíš byl jako víc bulvár, než jako, než, jo, jo. Hele, než nějaká zpráva. A tenhle týpek z Lyonu, ten odchovanec Arsenalu, tak co je to jako za typ hráče? Je to jako jo, umí s míčem, nebo co je jako jeho hlavní přednost? Je hodně dobrý na míči. Já bych ho jako přirovnával hodně k Pogbovi, no. Myslím, no tak to si, úplně není ideální vedle partie, ale podle jsou přirovnávají k Pogbovi. No, jako desítka to určitě není. Na desítku si myslím, že asi jako... Já si myslím, že ta osmička vedle partie by bylo úplně ideální. Jako nevím, no jako jestli ho přirovnávají prostě k Pajovi Pogbu. To je sice obrovský král. Ale co je jako podstatný, tak prostě Partey je tam ten, kdo podle mě
už je takový, že se dostává hodně jakoby z druhé vlny a tak dále a obhospodaří velkou část hřiště. Takže já bych tam spíš, si myslím, že vedle partie by byl ideální jako nějaký klidný hráč, který úplně jako nelítá po celém hřišti, ale je kreativní, ale není to úplně jako, že by tam lítal po celém hřišti, ale spíš někdo na styl, jako mě by se tam prostě líbil Jorginho. Jeho extrémně moc by se mi tam líbil Jorginho vedle partie. Jenže ona, jedna věc je ta, že on jako Thomas Partey, on si prostě dokázal během, vlastně já nevím, jestli odehrál 4 zápasy za Arsenal zatím, tak za tu chvíli prostě co tam je, on dokázal prostě sklidnit Šaku na to, na talej, že Šaka odehraje kvalitní zápas, nedostane, nenechá se vyloučit, neudělá zbytečný faul a ještě si ho tam prostě Tomas diriguje, aby chodil víc dopředu a dokonce i něco vymýšlel. Jo. Takže já si myslím, že ten Tomas má nejenom v tomhle tom, schopnost jako s tím míčem pracovat, ale i s tím parťákem v té záloze. Takže já si myslím, že i kdyby byl ten Adelaide trošičku víc jako ofenzivnější nebo trošičku víc jako Janek, tak si myslím, že on by ho dokázal sklidnit. Zrovna on, jo. Nevím, já o tom jako nejsem přesvědčený, protože Šaka je prostě ten typ hráče právě, který vedle partie úplně dokonale sedí, jenom na to nemá fotbalově. Ale typologicky je podle mě vedle něj úplně jako dokonalej. Že právě, že Šaka není ten, co by tam jako lítal. Hmm. Takže jako jasně, on udělá chybu, on se nechá vyloučit, on tam vletí, on je prostě magor, ale... typologicky právě vedle partie úplně sedí, že partie je ten, co to tam jako odlítá a Šaka je ten, kdo to jako spíš pozičně jakoby drží. A takovýhle hráče já si třeba vedle partie jako představuju. No. Keď som sa pozrel na nejaké iba čísla, dáta, čo som tu vlastne hľadal, tak popravde čísla hovoria jasne, že Adelaide nie je futbalista k partiovi. Je to fakt, ja toho futbalistu akože nepoznám, ako poznám ho pomenia, ale neviem ho nejako bližšie definovať. Mm. Point je ten, že ako náhle sa pozrieme na defenzívnu kvalitu, ktorú mi vyhodil software, tak napríklad v tejto sezóne má defending quantity akože 90, že má strašne veľa tej defenzívnej práce a kvalita tejto práce je iba 21. Čiže prehráva osobné... Áno. Čiže na to, koľko má tej defenzívnych práce, tých súbojov a podobne, všetko vlastne prehráva. Samozrejme, ja neviem, ako hraje pozične, bla bla bla, ale je to vyslovene iba podľa dát a čísel, ktorému proste zjavne nesedia a zjavne sa jedná o ofenzívnejšieho futbalistu. Ale ja ho nepoznám, ja ho neviem súdiť, čiže ja fakt neviem. Že tohle to je dosť zavádejúci, pretože on je... Smarter scout. Tohle okay. To je dost zavádějící, protože on je teďka na hostování v Nice, jestli se nepletu. A Nice se v téhle sezóně hodně nedaří. A on že jo, je tam na hostování z toho Lyonu. A jako já si myslím, že no, nevím, jako hodnotit prostě jeho aktuální statistiky. Já si myslím, že tam v tom týmu teďka aktuálně asi nemá nikdo prostě dobrý čísla. Jo. Jako asi dobře, mohl by je prostě nějakým způsobem táhnout, ale stejně si myslím, že jako tohle to může být trošku zavádějící. No. Tak jakože vyťahujem tvoje čísla z těch ostatních sezon a všetky hovoria viac v prospech ofenzívy jako v defenzívy, ale možno tu někdo sleduje právě Lyon alebo Nice a bude nám vědět povedať. Ale keď si pozerám ostatné sezóny, tak vždy prostě vyhrává dribbling, který má údajně neskutočný a podobné link up play a podobne. Čiže attacking output má veľmi vysoký, kdežto ten defenzívny ani nie. Ale vravím, ja nechcem súdiť futbalistu na základe toho, že ho fakt nepoznám, ale štatistiky hovoria skôr nie. Ale možno mi niekto opraví. Čiže asi toľko k pozícii Smitha Rowa. Hele, jenom jedna vec úplne ako totálny off topic. Ale kľúci, práve skončil zápas Barnes s Liverpoolem, víte kolik?
Bylo 0-0 na polčas. Stouve, já víš do. Pan Ashley Barnes 1-0, ty vole, vyhráli kluci z Barnley. 83. minuta penalta, ty vole. Kokos, ty vole, Barnley jdou bomby. Jenom takový jako off topic trošku, ale pohodě, můžu jako pokračovat, mám radost z toho, že to, že prostě United se odskočili. A Luky, kdo je tvojím nejoblíbenějším hráčem v Arsenale? To je na mě otázka? Mhm. Král. Doufám, že aspoň na třetí pokus se trafíš. Jak na třetí pokus? No, hovor jména. To bylo, počkej, já si to aspoň otevřel, abych na někoho nezapomněl. Ty král. To nevím, ty vole. Ale verím, že bude v prvej trojke. Ten, koho já řeknu, jo? Uh-huh. To je další téma. No... No, jo, asi Pepe. Je to tak? Jako prostě, jakože to, no. Jo, asi jo. Koukou jsem projel jenom v rychlosti kádr. Buď Pepe, nebo Saka. Tak necháme toho Pepeho, dobré? Okej, okay, jo. Myslíš si, že má budoucnost v Arsenale? No, vzhledem výkonům Saky jsem k tomu o hodně víc pesimistický, než kdy předtím. To jsem rád, že počujem. A čo vravíš na to, že stal 80 milionů? Počkej, vypadlo mi sluchátko. Počkej. Vybila se mi baterka ve sluchátku. Řekni něco? No. Kurva, už to neslyším. Lebo nahráváme už 4 hodiny. Yes, už slyším, už, dobrý. Vybilo se mi jenom sluchátko. Co jsi říkal? Něco jsi říkal, že stál 80 mega? Je to tak? No, je to hodně. Co chci na to říct? A po roku a půl hovoríme, že nemá budoucnost v týme. Do smutný příběh, ne? No jednoznačně. Jako to tom jako žádná, určitě. Já furt jsem přesvědčený o tom, že on má obrovský talent. Já furt jsem o něm přesvědčený, že on jakože je famózní fotbalista. Jenom tam je nějaký problém a nevím jaký. Mm. Čiže ty mu veríš. A i napřík tomu Sakovi? Jako... Právě, že vzhledem k tomu, že se prosadil ten Saka, tak asi očekávám, že odejde. Ale myslím si, nebo nedivil bych se, kdyby v tom dalším týmu kam odejde, tak kdyby se prosadil a byl jako výborný. Mm-hmm. Já okay. Nevím, jakoby... Líbí se mi prostě jakoby herně, nebo takhle, vidím... Štýlovo. Tak, stylově, yes. Líbí se mi jako jeho styl hry, vidím v něm fakt jako rozdílovýho hráče, jenom to v Arsenalu zatím jako nedokázal vlastně potvrdit, nebo něco podobného. No. Nevím, já jako ani nechápu, proč třeba dostával Willian šance před ním, víš, jakože a on jako, nevím, za mě ani nedostal možná ani odpovídající jako odpovídající počet jako minut, nebo odpovídající spíš šanci. Minut nevím, ale zápasu má 64, to je dost za rok a půl. To jako jo, no. A jestli myš, jako letos má prostě OK, má 12 zápasů, ale má 400 minut odehraný. To je hodně málo. To je prostě šílený, on nedostal letos šanci prostě. OK, ale víš, ale v evropské lize třeba dostal šanci. Má 6 zápasů, 3 goly, 3 asistence. Má tomu odehraných 500 minut. Já nevím, já tomu týpkovi prostě věřím. Možná se to jako lidem líbit nebude, protože už prostě dlouhodobě on nepředvádí ty výkony, jaký by měl. Já se schválně podívám, jak to bylo minulou sezonu, kolik dostával šancí, ale já v něm vidím jako prostě něco speciálního v Pepem. No. Minulej... Jara, jako to vidíš ty s Pepem? Tak z hlediska, jako v té evropské lize, to si myslím, že jako jo, má, je v té evropské lize byl teďka produktivní, ale nemyslím si, že je to něco vypovídajícího, protože proti těm týmům, se kterými jsme hráli, nevím, to pro mě není žádný jakože prostě dobrý, dá 3 góly, 4 asistence, nevím, pro mě to není žádný aspekt. Z hlediska těch šancí v Premier League, myslím si, že měl dostávat víc šancí, když se nám jako fakt tuplem nedařilo, když jsme byli fakt úplně na dně, ale teďka aktuálně prostě
ten borec nemá absolutně nárok dostat se na hřiště přes saku. Jo. Tam je, si myslím, že obrovský problém je to, co má prostě on v hlavě. Jo. Už když prostě nastoupí, jo, jak jsem to říkal, vyjadřoval se k tomu Alan Shearer, tam je hnedka prostě vidět, už třeba při zpracování míče, on to zpracovává laxně, on prostě nedá se říct, že by byl línej, není to případ úplně Ezila, on má takovej mně přijde styl, jako dost často dělá kličky, že si až moc věří, že to prostě dopadne. Dost často se zbytečně prostě chce ukličkovat. Připomíná mě v mnoha ohledech Ricarda Quaresmu, který místo toho, aby třikrát přihrál, tak 16krát prostě zasekne. Jo, jako já si myslím, on na něj se krásně kouká, on má neskutečnou prostě techniku. Jo, on je prostě je to fakt skvělý fotbalista, to, co on umí s míčem, a to, jaký on má prostě pohyb, je úplně neskutečný. Ale možná se budu mýlit, ale aktuálně je to prostě 80 milionový Iwobi. A to Iwobi už hraje ve Evertoně dobré. No. Luky, ty jsi mal nějaké čísla? Jak to myslíš, čísla? Na co? Něco si ještě pozeral. Jo, ale koukal jsem. Hele, minulý rok to odehrál dost, nebo dost. Má tam prostě 2000 odehraných minut v Premier League. To je dost. A má tam 5 gólů, 6 asistencí, což jako není úplná tragédie, ale je to prostě, sice to, za co lidi byli na chválí. Chválili teda v Chelsea. Ale je to samozřejmě hrozně málo na ty čísla nebo na tu cenu, jakou měl, na 80. ten přesně na ten potenciál, který měl mít, tak nemít dvojciferný číslo ani v gólech, ani v asistencích, tak je prostě průser, úplný průser. Takže s tím jako určitě souhlasím. Jediný, čím bych ho bránil, tak to bylo asi, že to bylo jako v Arsenalu, kde kromě Aubameyangu nehrál nikdo dobře. Kdy tam není žádný kreativní hráč, neměl mu to kdo dát do té poslední třetiny hřiště a tak dále. Ale jak vidíme, je tam prostě takhle, co by mě zajímalo, jak by hrál Pepe teďka v tom systému, který funguje. To by mě reálně zajímalo, ale naprosto souhlasím s tím, že momentálně si nezaslouží tu šanci dostat. Saka je prostě lepší. Nezaslouží tu šanci dostat a ten Saka, dost by som povedal, že robí ten systém právě z toho pravého krídla. Je to možné. Nevím, že prostě Saka na pravém krídle je fakt vynikající. Jo, souhlasím s tím. Jako já takhle, já Pepe mu jako jemu individuálně jakoby věřím, ale vzhledem k tomu, že je tam Saka, tak nejsem si jistý, jestli to bude v Arsenálu, no. Paradoxně. Bude z něho 80 milionový lavička v Arsenále, alebo myslíš, že odejde? Já si myslím, že půjde pryč. Já si myslím, že v létě odejde. To fakt? Nedivil bych se tomu. Pokud Saka, zase je to o tom, jak to bude vypadat. Pokud Saka dohraje sezonu na pravém křídle a bude jí hrát skvěle, dohraju. Tak jo. Tak proč by si ho nechávali? On nemůže hrát jinde. Pepe může hrát, to je jeho nevýhoda. On může hrát jenom pravý křík, on jinde hrát prostě nemůže. Podle mě při aktuální formě Lacazette, s tím, že vlastně Aubameyang ti ostane na levom křídle a tím pádom pro Saku iba pravé křídlo, tak pro Pepe ho nemáš post. No to jsem teďka řekl. Ako náhle bude Lacazette pálit a Aubameyang bude hrát obstojně a dobře, a je to prostě kapitán, a je to Aubameyang nejlepší hráč týmu stále, aj keď má formu, jakou má, tak prostě Saka sa nepresunie na ľavú stranu a tým pádom bude hrať napravo, a keď nedojde k poklesu ani u neho, čo nepredpokladám, pretože Saka je výborný a fakt obrovský talent, tak Pepe jednoducho nemá miesto. Souhlasím, úplne je, yes, máš pravdu, je to tak. Je to tak. Uvidíme, já si myslím, že po sezóně, pokud se jako Saka fakt jako bude pokračovat v těch výkonech a bude hrát na pravý straně, tak bych se nedivil tomu, kdyby Pepe v létě jako odešel někam jinam, a zároveň bych se nedivil, když tam někde jinde kam odejde, by navázal na ty výkony z Francie. Ještě Prážu, ty jsi říkal, že by tě zajímalo, jak by on prostě byl teďka už v tom fungujícím systému, jak on by hrál.
tak on teďka odehrál vlastně, střídal proti Crystal Palace, kdy naskakoval vlastně místo Saky a Saka šel vlastně na toho levýho beka, plus ještě hrál v tom FA Cupu proti Newcastlu a je to prostě, je to jednoduchý, on tam je absolutně, absolutně nulový. Prostě já nevím, jestli teďka má asi to sebevědomí určitě, trošku, určitě, no. Trošku uhapruje, ale jako on nevymyslí prostě to, co Saka, neobětuje se, jo. On prostě radši si bude hrát na svoje highlights na YouTube, než prostě, aby dal prostě vymyslel kvalitní přihrávku. Přitom já si myslím, že on jako, kdyby chtěl, tak on vymyslí prostě přihrávku, on vymyslí akci, ale on nechce. Jo, takže jako já si myslím, že on pokud se nezmění, nebo pokud se nebude jako dařit tomu týmu tak moc, aby prostě tam mohli dávat tady Pepeho, který prostě, že ho hraje jenom na sebe, tak nevím, no. Luky, už jsem ti dal jednu dneska, mal jsem ti už veľa otázok, veľa je hádanok a jednou z tých ďalších hádanok bude to. Ano. Počkaj, on si to pre istotu overím. Mě dneska zkoušíš, kluku. Jo, dneska mám také skúškové obdobie. Proste som pedagogický zamestnanec na home office, čiže rád skúšam. Dobre, mám tú otázku. Ezila si neuhádol. Vieš, koľko zarobí Willian za 3 roky v Arsenale? 42. 30. Toľko reálne dostane Willian za 3 roky. Že my sa bavíme o tom, že sa Arsenal po 3 rokoch zbavil konečne platu Ezila 350 000, ale oni asi radi vyhadzujú peniaze, tak preto vezmu v lete Williana a dajú mu 3-ročný kontrakt na 210 000. Čo ty a Willian a jeho krásny plat? Ja? A to, že ho vzali, no. Tak ako ja si myslím, že Williana už sme ako hodnotili v lete. Je to naprostá šílenosť. Ako ja som ešte čekal, že bude hrať teda mnohem líp a už v tú dobu mi to prišlo ako totální šílenosť. Jako, to som chcel povedať ďalej, že a čo jeho výkony? No to šiši, Kriste, preboha, jako takhle, hele, v tú dobu, když ho podepisovali, tak ja som očekával, že ta první sezóna asi bude nejak tak OK a že i bude nastupovať i třeba z prostředka a říkal som si, že tam proste Arsenal má jako docela problém, takže by tam mohol tou kreativitou jako něco přinést. Ale i tak jsem říkal, že to naprostá šílenost mu dát takovouhle šílenou tříletou smlouvu, že to je úplný úlet. No, tak jako ten úlet, jakože sice furt je, akorát jsme k tomu přidali to, že on ani tu první sezonu, ne ani první sezonu, on zvládl jenom první zápas, to je všechno. Tam má 2 asistenci, no, pozor na to. Právě, já z těch dvou asistencí žil další 2 měsíce a ve třetím měsíci už si fanoušci Arsenal jako uvědomili, že jako úplně to není ideální fotbalista na to. No. Takže jako gratulujeme a má horší styl a marketing než Ezil, takže mu to bohužel vydrželo jenom 3 měsíce, Ezilovi to vydrželo 2,5 roku. Vlastně do teďka, vlastně 3,5 roku, jako kdy je jako tragické a furt mu to lidi žerou, takže jakoby měl by možná myslíš, si... Myslíš, že bude kvasit ďalej v Arsenale a bude vyžírat pokladnicu, jako to robil Ezil? Nevím, já si myslím... Protože taky plat mu už nikto nedá, nikdy. To v žádném případě, ne. Já si myslím, že by si měl najmout marketingový tým, který se staral o Ezila. Tak si myslím, že jako první věc být Willianem momentálně, a to myslím naprosto vážně, jako úplně jako kupím seriózně. Maskota. Tak první věc, co bych udělal, tak bych kontaktoval lidi, kteří se starají o marketing Ezila, aby se začala prostě starat i o Willian. A to myslím jako bez jakýkoliv nadsázky naprosto vážně. Aby toto on udělal, protože tomu udrží jakoby v pohodě více, nebo bude víc v klidu, bude si tam brát 3 roky pohoda, bude mu nevím kolik, mu bude 34, až to ukončí. Chill. Pokud si bude do Brazílie kopat na pláž. Je to krásne. Tak je. Jara, čo ty a Willian a jeho 30 milionový plat za 3 roky? Těžko na to něco říct. Jako. Já jsem nepochopil vůbec ten podpis hráče. Je to prostě...
jeden z mnoha hráčů, naprosto zbytečných, zbytečně přeplacených, kterých je tady spousta. A jako k těm výkonům, já jsem nečekal, že bude předvádět něco, takže nejsem zklamaný z toho nějak, jako že by něco prostě nepředváděl, protože předvádí to, co jsem čekal. Je naprosto tragický, ani nemá důvod hrát, jo. Jako není, on nemá důvod prostě se ani snažit reálně. Má teďka tři krásný tříletý důchod invalidní v Arsenalu. Jo, projde si části Londýna, který asi předtím neviděl. No a pak jak jste říkali, no, odletí zpátky do Brazílie. Tady ještě k tomu, vlastně předtím, než přišel Willian, tak že ho přišel Luis, přišel Suarez, a v těch třech superhráčích má prsty jeden borec, který se věnuje v Arsenalu. No vlastně on ani není jakoby Arsenalem zaměstnaný. Je to Kia Brit Jurabčian. Prosím? Je to Kia? Je to Kia, Kia přesně Jurabčian. Tak. To jsem nevěřil, že budeš znát to jméno. Ještě vůbec to, jak se to vyslovuje. Je to Kia Jurabčian a je to vlastně jo, jo. Indický, myslím, že indický agent, ktorý, ne, iránský, alebo iránsky, ktorý ale spolupracoval práve so športovým riaditeľom Arsenalu, ktorý sa volal, pardon, on už nie je, nejaký Raul. Raul Sanlehy. Presne tak. A on vlastne s ním spolupracoval, všetky tieto mená priviezol do Arsenalu. No, přesně tak. A bylo to ještě teda před Raulem, tam byl vlastně Sven Mislinta, který, jestli se nepletu, tak byl v Dortmundu pod Klopem. Tak, tak. No a on vlastně do Arsenalu přivedl jména prostě jako je Auba, jako je Leno, Guendouzi, jo, ale bylo tam třeba Stefan Lichtsteiner, jo, Sokratis a další. Těch Němců prostě. A, prosím? Těch Němců prostě. Přesně, přesně tak, ty, který už měl vokouklý. Ještě teda tam byl Mkhitaryan, který ho taky, že ho znal z Dortmundu. Právě tady ten Kia obvinil Sanlehyho z nějaký korupce, přičemž to je úplně obráceně, že jo. Protože tady ten Kia se prostě bere prachy za to, že dostává do Arsenalu hráče, prostě, který nemají už hrát ani první ligu, na tož prostě jako tady jako nastupovat v základní sestavě. No a tímhle s tím právě vyhnal toho Svena Mislintata a teďka aktuálně má skoro volný pole působnosti. No. Je to tak? Tak pro mě je to macher, keď priviedol do Arsenalu Luisa Suareša a právě Viliena. No, jako kdo to dokáže? Je to tak, no. Je to tak. Velký generál. Ten podle mě si zaslouží stejný uznání jako marketingový tým Ezila. Dávám je na stejnou úroveň. Jo, s tím souhlasím. S tím souhlasím, no. Což mě teda ještě přivádí k tomu, že vlastně teďka ten Sven Mislintat, on je ve Stuttgartu a přivedl tam teďka zatím jenom na hostování Dinose Mavropanose, který ho přivedl předtím i do Arsenalu, tak teďka aktuálně ho tam má i na hostování a dalšího se snaží zlanařit právě Baloguna. Který mu teďka končí smlouva a chce, vlastně chce, on ho chce zlanařit taky do toho Stuttgartu, takže vlastně ty hráči, který si tam okoukal,
tak ty si chce přivést k sobě teďka, no. Já len tomu Kyjovi tak doplním, že on vlastně zastupoval i Coutinha a vlastně vybavoval jeho prestup do Barcelony. Čiže fakt sa jedná možno ešte v širšej verejnosti o neznámeho agenta, ktorého vplyv je ale veľmi obrovský, a čo týka Arsenalu, tak asi žiaden agent nemá tak veľký vplyv na tento klub ako práve ten Kia Jurapčian. Takže určite, ak sa o ňom chce niečo dozvieť, tak nájde toho na internete hrozne veľa, a hlavne to prepojenie na ten Arsenal a dokonca aj ten nákup Pepeho 80 miliónový bol práve po odchode Raula Senlehyho prešetrovaný. Nevyšlo na verejnosť, čo sa riešilo, ale mali tam byť nejaké nedostatky, respektíve nejaké pochybnosti o nákupe aj Nicolasa Pepeho. Čiže toľko asi tak zo zákulisia Arsenalu a politiky prestupovej. Neviem konkrétne čo, ono to nevyšlo na povrch, ale niečo tam bolo zle. Tam mělo jít o to, že vlastně měli jít právě myslím tatovi peníze do kapsy z toho přestupu. Že to mělo být, jakoby, jak se že dává nějaký peníze agentovi, tak právě měli jít rovnou přímo do kapsy Svenovi. To je super, když máš sportovního ředitele, který si bere prachy za to, že koupí nějakého hráče. Bomba. Fakt stejně vidíme, že to tady kritizujeme. Tyvo. Pohoda. A to myslím, tady skončil v Arsenále. No to je jedno, ale prostě je úplně směšný toto. Jako sportovní ředitel přece musíš chtít dobro pro ten klub, ty vole. Už tak dostáváš brutální platno. Fuck it, ty vole, mi z toho lbe. Právě tohle to teďka, že jo, se dost řeší, protože Arsenal v tomhle tom jako tyhle ty kroky, které jsou vlastně za tou oponou, tak prostě hrozně ten klub strhávají dolů a strašně mu prostě kradou jakoukoliv identitu. Jo. A třeba dobře, my sice máme bohatýho majitele, že jo, Stena Kroenka, který, že jo, má tu Kroenke Sports and Entertainment, vlastně, že jo, v Americe ten fotbalový tým Los Angeles Rams, teďka jim postavil, že jo, tu super moderní halu, stadion, ale prostě oni, že jo, on nepustí nějak kohoutek finanční, a aby prostě jsme, že jo, nějak, já nevím, kupovali top hráče každý léto, a dostali jsme ten klub zase nějak na vrchol tam prostě kde byl předtím, jo. Protože třeba teďka se vlastně odchodem Mustafiho v létě, tak odejde vlastně poslední hráč z určitý tý kasty těch hráčů, který přišli dohromady za 158 milionů, a dohromady jsme za ně nedostali ani korunu. Jo. Je to prostě... A to není jako ojedinělá jako nějaká věc, to se prostě děje teďka pořád. Jo. Je to Sokratis, je to Welbeck, Ezil teďka, kontrakt, že ho, zrušený, je to Jack Wilshere, Ramzi taky odešel zadarmo, Mustafi mu končí smlouva, Mkhitaryan. Mkhitaryan, Santi Cazorla taky, že ho. Jo. A tohle to je prostě jenom malý výčet, jo. Těch hráčů je strašně, strašně moc, protože Arsenal to má extrémně špatně pojištěný, a sice ty hráče přivede, investuje, ale neprodá je. Jo. Tak i Pepe ho prodá za 20 milionů maximálně. No přesně tak, to bude extrémní flop, a prostě díky tomuhle z toho si z nás budou zase všichni dělat. Prostě, jako ale zase na obhajobu Arsenalu, kdo to mohl tušit, jo, že prostě on bude vypadat takhle. Jo, prostě Pepeho jsme kupovali s tím, že on byl prostě úžasný, on byl prostě v té francouzské lize fakt byl hrozná střela. Ale 80 bylo 80 bylo strašně veda, úplně prestel. Jo, a druhá věc je ta, že z těch 20 gólů dal polovicu z penalt. A to prostě veda lidí nevě.
Pozru sa na čísla, pozru sa na góly, povie si wow, vynikajúce. Rozklikne si to ďalej a zistí, že z tých 20 gólov bolo 9 z penálda, alebo koľko. Nemám to, nepamätám si to. Jo, to sme řešili niekoľkrát, určite tam bola ako skoro polovina, pokud ne úplne polovina z penálty, no to sme řešili. Nič proti tomu, ale samozrejme aj z penálty musí dať hráč gól, ale ako náhle zistíš, že ten hráč mal reálne 10 plus 10, tak mi dá za neho 80 miliónov, nehnevajte sa na mňa. Keď odrátaš tie góly z penálty, no, proste to nie je 80 miliónový futbalista. 80 miliónový futbalista je ten, čo dá 20 plus 20 a potom pridá 10 gólov z penálty alebo niečo podobné, ale hráč, ktorý má 10 plus 10, nemôže stať 80 mega. Čiže asi toľko k tomu, no, PPMu. A teraz budú rádi, ako predajú za tých 20, ako som povedal, možno za 30 maximálne. Kto ho kúpi? Nikto. Za 20 ho určite prodávať nebudou, že jo? To je zase ako úplne úlet, jo. Ale... Ja si myslím, že ho prodávať celkově nebudou. Že půjde na hostování. Že proste... No, to bude proste další hráč, ktorý si dobyde, nechá si proste doplatiť kontrakt. Možná ho pak, že ho zruší. To si třeba nemyslím, prosím? No. Ja si myslím, akože... Ja som přesvědčený o tom, nebo pokud jako v létě Norwich jde, tak já si spíš myslím, že půjde hostovat někam v létě. A jako já si myslím, že půjde hostovat, tam se prosadí a pak prostě přestoupí. A nebo dostane druhou šanci v Arsenálu a třeba Saka v tu dobu už bude levý křídlo, ne pravý. Ale nemyslím si, že víš co, on jako je fakt mladý, jakože mu je 25, já si nemyslím, že bude chtít čekat do 29, až mu skončí kontrakt s tím, že víš co, není to Ezil. Já to jako já s tímhle s tím souhlasím, ale já to jako já si myslím, že příští sezóna bude zlomová, jo. Podle toho, co předvede příští sezónu, jestli se bude dál takhle trápit, tak pak už si myslím, že se bude prostě nad ním lámat hůl a pak už se prostě asi něco bude muset řešit, jo. Ale zatím jako pořád říká, je to teďka prostě těžká doba v tom klubu, mění se trenéři, jo, hledají se, ten klub se pořád hledá, jo, teďka, že se našel v Sakovi, může se to, jako sice Saka roste neskutečně, každým zápasem je lepší a lepší, jo, ale může se prostě zastavit, může se prostě zranit, může se stát cokoliv, může se ten Pepe chytnout, jo. A jakmile se prostě zas chytí, tak já nevím, no, jako ještě, myslím si, že ještě dost brzo na to nad ním máma hůl a jako pořád přeci jenom, pořád je ještě mladý, no, a jsem zvědavej, no, jak jako s ním to do budoucna bude vypadat. Mimochodem z těch 22 gólov bylo 9 z penalt, čiže ten hráč dal 13 plus 7, ne, pardon, 13 plus Čekajte, trochu som to stratil. Ten hráč dal reálne 13 plus 11 mimo penált, samozrejme ako odratáme, a stal 80 miliónov. To je trošku lepší Willian. Ako fakt tá cenovka je prestrelená. Ja viem, že bol mladý, OK, povie si 50, ale 80. Kámo, nikdy. Jo, s tím souhlasím, ta cena byla přestřelená, ale ten talent v něm prostě je, ono, když dáš 13, 11, tak jako to není jako nic špatného. Zvlášť týmu, samozřejmě, který není jako top. To je jak je jako... Asi mladý. No jasně. Ale mě tam šlo o to, já si myslím, že Lille v tu sezonu vyhráli titul. Ne, to určitě nevyhráli titul. Jestli se nepletí. Tak byli druhý, tuším. Ale byli, jako, měli tam nějaký historický úspěch. A on byl jeden z pilířů, který se na tom podíleli. Yes, byli druhý, no, ale měli jako ztrátu na Paříž. 16 bodů. No, 16 bodů. No jo, ale oni prostě, on není to, jako Lille, není prostě nějaký tým, který by nějak dobýval prostě ty jo, poháry. Jo, souhlasím. Jako ono se to dá přirovnat jako k tý s Hazardem, tehdy vyhráli tu League One. Ale oni jako jsou docela vysoko. Letos jsou třeba jako na dělený první příčce z Paříží. Mají stejně bodu. Jo, ne, jo. Minulý rok byli čtvrtý. Tu sezónu s Pepem byli druhý.
Yes, ale tu sezónu před Pepem byli 17. Skoro obot nesestoupili jenom. Jenom obot nesestoupili, tak to je hustý, no. On na ně měl právě obrovský vliv a proto byli tak, že ho hrozně hypovaný. Ale i tak 80 je prestrel. Ale i tak je to hrozně přestřelený, no, s tím souhlasím. Jo, jo, souhlasím taky, no. To je jako jo. Ale zase to není podle mě ten přestup, který bychom kritizovali jako na začátku. I zpětně, OK, 80 je hodně, ale za 60 bych řekl jako v pohodě prostě. Na ty čísla, úplně v pohodě. Jako. A dobrý těch plus minus 20 mega, jako není to něco, co by, kde bychom řekli, že je to prostě flop. Já nevím, jako tehdy jsem ten přestup jako určitě chválil a zpětně samozřejmě, když se na to jako podíváš trochu jako takhle, že prostě jak se mu teďka nedaří a tak, tak OK, ale zase je to podle mě jeden z těch přestupů, který bych úplně jako nekritizoval. No. Tak pro Arsenal 20 milionů hore dole, kdy dávají 30 bilionový. Přesně tak, dalších 30 za Salibu, který ještě za ně ani jednou nehrál. A 50 je Zilový. No. A už máš za 3 roky. Je to tak, takže najednou jsi 100 mega a mohl si vzít Pogbu. Takže tak Pogbu, ne? Takže nakonec ty peníze tam prostě no, jsou. Jako nějaký drobásky na pláču tam mají, no. Jako v Arsenale jsou problém peniaze z istej časti, ale potom keď si to povieš presne takto, že dáš za 3 roky Zilovi 50 a neodohrá nič, ani na to nemá, dáš 30 miliónov Vilienovi a za 30 kúpiš Salibu, ktorý neodohrá nič, tak zistíš, že máš 110 mega v troch hráčoch. Smiešne. Ktorí proste nehrajú. Ktorí proste nehrajú. To je úplný úlet. A už keď hrajú, hrajú katastrofálne. Byť prípad Viliena a Ezil. Za 110 miliónov urobíš také divy, že koniec. Je to tak. Třeba jako náš dnešní div, že jsme řekli, že budeme nahrávat tak hodinku a nahráváme 2,5 hodiny. Klasika. Už od 7. Ty pičo, od 7, no. Jsme nahrávali Alabu. Taky. To bude tak na 40 minut. A nahrávali jsme to skoro 2 hodiny, ty vole. A teď ještě jako ještě prostě o ranec víc. Máš tam ještě něco velkého, nebo už to? Už iba ideálnu zostavu a to je všetko. Okay. Ja už ste si mohli všimnúť, že už takým hlasom rozprávam, ja som mega rozbitý. Ja taky, ty vole, tak ako my sme to v 7 zapli, že jo, je skoro 12. Takže tak, tak Vlko, tak začni s tou zostavou klidne. OK, takže Leno, rozostavenie 4-2-3-1. Leno, Tierney, Gabriel, druhý. Holding? Neviem, asi holding. Ty vole. Si do holdinga do ideálne zestaviť, ty krávo, to chci mi natočený. Pravý back. OK, Bellerin. Šaka Partey. Auba, Smith Rowe, Saka, Lacazette. Absolútne nesúhlasím s holdingom, Šakom ani Bellerinom, ale asi nemám na výber. Poď ty, Luky. OK. Leno, Bellerin, Saliba. Salibu nedáte? Nie je v týme. Je. Saliba, Gabriel. Není v týme. Saliba, Gabriel, Tierney. Nie. Na tom kurva nikoho znídá nechci. Musíš. Si krávo. Ta je Luisa. Tak to nedám ani náhodou, ty vole. Si krávo. Nevím, vole. Chambers. Si jako vyber si tam, vole. No dobrý. Chambers, Gabriel uprostřed. Vlevo od Tierney. No si píčo záloha, no. Ty vole. Jako Partey tam je. ten se tam vejde. Ale si k němu fakt jako mám dát jeho, jo. Šaka, tam nemám prostě. Sebajos.
Ceballos, nedám prostě šaku. Ne, já se na ní nemůžu dívat. To prostě ne, to ten Chambers tam stačí, ty vole. A potom ofenzíva Saka, Smithrow a Martinelli Auba, ale nekoukám jako na aktuální formu. Vím, že teďka se jako Lacazettovi daří, ale osobně vidím zase obrovský potenciál v Martinellim, takže bych hrál jako zleva jeho a v útoku Auba a Lacazette, ať se tam točí. Tak jsem dal Laku hlavně kvůli té forme aktuálně. No, jasný, no, ale já fakt protože jako... Protože dává góly a Auba vlastně góly nedává. Jo, to je jedno, jestli tam bude Auba nebo Lacazette, mě je nějak jedno, ale Martinelli je určitě jeden z těch hráčů, na kterých bych stavil prostě. Za mě extrémně šikovný fotbalista a na tom levém křídle výborný. Mhm, Jara, po ty. Tak určitě obránce Leno. Beci, Tierney, Bellerín. Stoperská dvojice. Gabriel a Luis. Ok. Ty piči, tam jde vidí, ty vole. No. No. Tomáš Šaka. A Auba na křídle, že tam je lepší. Smyslou desítka, Saka druhý křídlo a Lacazette na hrotu. Mhm. Celkom dobrá zostava. Velko, nechceš to upravit? Já? Prečo? Nechceš tam dát Luize? No já mu hodím to. Nedáš Luize? Kreativní, ale. Rozmýšlel jsem, nebo stavím ještě. Ale víte, co mě mrzí? No? Ani jeden jste tam nedali Williana. To ne, no. Ale jako, ty vole, přemýšlel jsem, že kdyby se všichni ostatní zranili, tak by ho tam možná dal. Ale furt tam máš ty kluky z akademie. A Viloka. Z Viloky. Viloko akademie, větší hejte Viloka. Tak vždycky, když může, vždycky perítne do Viloka. Chudák Bobek Vilok, ty vole. Tam dře, ty vole, lítá, ty vole. Já furt dostává bídu od Vilka. Tak co, Velko? Luky, pojď. Kam mám jít? Uzavři to, lebo 5 hodin rozprávat, to už je cez moje limity. A jo, 5, ne? 4, ty vole, no jo? Ty kokos. To je jiná hit paráda. No, tak jo. Takže, co bych k tomu dneska řekl? Určitě jsme rádi, že Jára přišel. Velmi potěšení. A i že Willian přišel do Arsenálu. Jsem potěšený i že přišel Willian do Arsenálu. To já mám tak jako na stejnou úroveň. Jakože. Jsem velmi rád, že dneska na tenhle podcast přišel Jára a stejně tak jsem rád, že přišel Willian. Protože se další 3 roky Arsenál nemusím bát. No a myslím si, že jako to klidně jako můžeme takhle ukončit. Takže mějte se přesně tak, jak chcete a vidíme se zase někdy příště. Tak pa. Ahoj. Čaute.